Máte nejdřív něco splnit, já říkám, čekáme na vás, tady v baráku. Ztratit se policajtům, jasný, jo. Kde je ten nejbližší garáž? Tak je Vole, já nevím. Jirko, vole. Aha, no. Hele. Nejbližší je tohle, ty vole, to je... To se mi líbí, to se mi hodně líbí. Pryč, dobrý. Garáž, no, pozdě. Ježíš, já nechci do divadla ani do kina. Doleva. Já chci do kina. Doleva. Jo, tady. Počkej. Ne? Kudy? Oni tě stejně jako viděj. Hej, tam je fo. Safe zone. Pojď mi, prosím. Garáž. Rozsvít světla aspoň. Tak. A teďko máme klid. Pojď, nechte mě už bejt. Jo. To vypadá jako kdyby se měl filtr a ještě by se měl mega hnusnou kvalitu. Čí to je garáž, vole? Niči. To nevím. To je úplně jedno, ne? To je tvoje garáž, Jirko? Jo. Tady to bílý, to bys mohl prodat, vole. No, hurá, mission bude success, pokud to se jenom bourám. Cože, ještě, že to diváci nevěděli. Kde mám řídit já? Nic nevěděli. Nevěděli žádnou hezkou honičku, nic prostě, jsou sladký. Nic rozumím. Pohodě. Počkej, to je pravda, vole, já si zapnu stream. Kde mám řídit, co? Já GTAčko stříhat nebudu s mýma skillama, co? Ukáž, co děláš, Mejsre, vole, ukáž Já se. neřídím. Já tady mám od toho odborníka. Já jsem přece helikoptéra a za všecko, takový tyhle věci. Nás padají kroupy jak vsteklí. Jo, než tam dojedem, tak to auto bouchne. Možná. To je risk. To řídí majstr nebo kdo? Ne, koukej. Já. Já se na něj dívám, jak volantuje. Dej mi tady tu paníčku na té motorce. Dobrá. Nestřílej, bože můj, ty vole. Aby lidi věděli. Aspoň víš, jaký to je s ním hrát, vole. Rychlejš to nejde? Asi nejede. No, dobrý, nic neví. Už vím, proč nejedu. Uhni! Vypadni z mého. Na série taky máš 3 prů. Ten rychlej, ten pomalej a ten vlastní. Čeho? Nevím čeho. Tvoje toto nevidíš. No, už jsem skoro tam. Já ti počím moje brýle. To mi připadá jak moje auto, to je to z... Ne, ale rozstřílené. Hej, teďka opatrně, bude tady nákladák možná, nebo nějaká kachna, do který by si rád narazil, jo? Ano. Sloupek stačí. Já pak vezmu všechno po cestě. A pojď mi konečně end of this bullshit. Vemte si to, nechci to, nazdar. Vystup. Ale že se neposral. To bude peněze rozbitý, jo. Já jsem si měl pořídit v Rakovišti. Ne. Jej. Kdyby to teď vybuchlo. V tom na nebi. Bronz. Vole, silver. Patnáct JP. Úspěšné, hele. Jenom jedna smrt Mejsra, to je docela v pohodě. No. Pak jsem zabloudil mezi konťákama, že jo.
No jak to vypadá s tebou, Martine, s tím Dauntlessem? Jo, hele. Už by to mělo být stažený, že jo? No, Jo, asi to bude stažený, hele. okej. Takže to pak dáme, že jo? Tak hodinku. Samozřejmě, jestli je to stažený, tak to dáme, Jo, hele, jestli si to mistře. stáhnu, tak to dáme, ano. Ale nestahoval jsi to moc prudce, že ne? No tak lehce. Můžu mi dát další. Tak dej. Počkej, nech ještě Mejzer si dát, vole. Ještě jednu za odměnu. Dej si bongo a jdeme pokračovat. Já nechci vstát. Showdown. Ty vole. Padni! Neštáhej mi na ty copánky. Chci ožrat se. Pojďte všichni, ne? To nejde. Můžeš se na... Ty jsi to, vole, ty jsi to teda vylepšil, ty vole. Máte Tenhle, invite. vole. Počkej, chlastám, nemůžu. Tak, já si odskočím mezi tím. Jo. Přijde a už to bude mít dohraný. Akorát nevím, kde se tady vybrat, jakože kolik kdo dostane tolik peněz. To se vybírá ještě ty poslední. Na ty tabuli. To bude teď, ne? Asi jo, ale... Tam to pak dáš, Jo. tak nějak, aby se to... Samozřejmě Masarovi může dát nejvíc, to je jasný. Jo, což teď tam, co já jsem skončil se všema kidama. Jenom kolik bys mě tipl, že mi je? Tobě? No. 18, 17. Je mi 13, ale tak O, ty vole, jo. nezníš na to, já zase třeba zní na mý. Jakože mě to říkají všichni, že s ním na 16, 18. Tak asi máš dobrý mikro. Ale když slyším sám jakože svůj hlas, tak úplně mě přijde, jako kdyby jsem byl třeba největší kid. Zuř History, vítej, Po mně, stream hele, se já přerušil, takže je rozdělený na dvě části a to platí pro všechny platformy, kde streamuju teďka momentálně. Našel si hackera? Vydáváš video? Pěkný. Ale Masare, došel ti tam předtím můj host, nebo nemyslíš, že na to jako? Nevím, fakt nevím. No. Teď se budou vybírat peníze, jo. Mhm. Počkej, jako na charitu? Tak já Ne. teda, jestli je to na charitu tady v GTAčku, Jo. tak aspoň pandy nebo delfíny, jo? Jo, jenom prosím tě, Masare, informace pro tebe. Aha, tak ne, kámo, WTF. Mě to dalo, že... Fakt Ale ještě, ono, jo. mě to nedalo na výběr peněz. Tak to ještě Však není to je ono. setup ještě. Ne, to ještě není ono. To není hejs. Ale pak ty poslední, teda jako to jsem zvědavý, jak to bude chtít lítat, tak to si užiješ tu stíhačku. Jako To nebudu. je úplně jedno, co mi dáte. Ale já bych nejradši šel... A mně to je úplně jedno v podstatě. Já jsem s Maserem, dobře. ok, tak to bude sranda. Tak to vydej a hlavně ho reportni, no. Jo, počkej, není to, co to je vlastně teďka, co budeme dělat? Víc, ty nepůjdeme na obilí? Wow, to je sexy, to si ne. Jo. Chybí Mazer, než dá ready. On si ještě vybírá outfit, jako. Jo? Si tam dostane nějakého klauna. O, já už vím, co to je docela Takhle vypadá jako chlap, ale OK. Že jo? Ne, šáhni si na chlapa a uvidíš. Určitě jsem moc jistý.
Proč mi nejde se schovat zbraně? Já jedu. Hilo, já mám snipu. Mejstříku, jedeš se mnou nebo ne? No, já trošku tady podsuchám toho svýho hamra. Ok. Pak pojedu. Tak já pojedu za tebou. Ne, kam jedeš špatně. Tak, Ty vole, on hned narazí do já prvního jsem auta. říkal, že to poladím, že jo. Kam jedeš, kámo? Jedu s kratkou. Kdo já? Ne, Mejstr jede špatně. Jedu špatně. Každý letí jinam, myslím. Nevím. To jede. Ne, letí. já jedu s Mejstrem stejně, že jo? Ty vole, tady musí být zrovna kůly. No to je jedno, a tam jedu sám teda. Nejedeš. To si to trochu zkrátil, ne? A tak my jedeme stejně. Já tohle to vím, to jsem si pamatuju. Ty vole, to auto je neovladatelné, já musím ukradnout něco jiného a zrovna nic nejede, jako. Mám pro tebe zajet? A chvilku ještě vydrž, dám tomu Give me this šanci. fucking sneak Jo, to si pamatuju. and let's do this. Tady přesně proto máme to sniper. Tvoje nastoupím a hnedka jede auto, jo. Tak já už mám základy, tak já jsem v pohodě. Jsem na cestě. Ej, my se tady, že to musíme nějak rozmyslet, protože tady to je docela těžké. No, No. tady, ty musíš ještě si vzít ten kufr. Tady musíme jít. Teoreticky za to Ještě já tady. Pojď za mnou. teoreticky- Musíš tady za mnou. Hele, tady za hele, mnou. hele, víš co? Já to tady... My musíme jít sem, tady na ten bod. Ale, Jinak, já mám... neboj. Okay. Chtěl jsem se to potvrdí a já jdu rychle do lookoutu, bereš? Jdeme Jo. na to, hele. Akorát já ještě, Ale že... počkej, Mejstříku, tady musíme to udělat Jo, fakt no. takticky, jo? Tak nejdřív ať mluví Jinak, ta vole, první skupina. on odjede tam spodem, počkej, hele, já vím přesně, jak to udělám. Jeď za mnou, vole. On totiž potom bude odjíždět, vole. Auto. Ježíšmarja, ty vole, mi to tam nutí. Jo, už je tady. Koho musím sejmout? Oba dva, jo. Oba, Jsou down. běžím dolů. OK, já No. půjdu... A tady? Toho. Tady, hele, teďka výstup z auta. Zkusit kufr a já zkusím... Tady jak jsme. Tak to jo, no. Tak vám, že nechcípnu. Nice. A hele, tady bude projíždět auto, tady z toho kopce, Ty zkusí jo. ten kufr a Tak já musíš pro tebe to auto přijedu. sejmout, vole. Jo, a jede na kopec nebo co? Tak, pojďte trapáci. Nebo Nachystej se. jak chceš. Ale bacha tě nezabiju. Jenom a tady pojede to, tak to Zlohem. musíš sejmout. Máš ho? Jo. Jo, jo. Přijede? Ale Jo, ale ty debile mi prostřešují za pneumatiky, kurva dráce mi. Máme pro tebe? Dobrý. OK. Jej. Jsi sebral granát. Do garáži rovnou. Nejede ještě. Tak a já jsem safe. dobrý, hele, teď už za chvíli pojede, tak Oni se po mně připrav. nejdou. Bacha, jo, vole, tu musíme ho fakt sejmout, jinak Oni jsme... jdou zase po mně, Dobře, já tak mám vzít raketa. Po tobě jde to ten můžeš, helikoptér, můžeš. takže já jsem v cajku. To už je mi taky jak jedno. Nevidí, já jsem invisible. Oni nemůžou snad přes to, ne? Tak tady to bylo hodně easy. Já vím, že my jsme tady tohle dělali třeba 4krát, protože cápci nevěděli, jakože... Hej, já bych jak řekl, mají že koho nám zabít zahájí nebo co. nudy, kámo. On jede vrchem, Hotovo. já jsem mrtvej. Bože. No piče. Aha, no, nevadí. Škoda. Takový krásný clear. Já už jsem byl přesně před garáží. Já už jsem byl zase na cestě, jo. Metr Bože, před garáží. kluci. Ej jo, zase nějaký Page out, page master out. to podělal, že jo. Dejte restart ještě, někdo. Jak mám dát restart? Ty nějak, to pokladáš Fkem, jen tak vole, Fkem. To je... no. To víš, že vy jste... Nebo Fku. Vzduš fandom, víte na Twitchi. A teď už to bude mít rychlejší. Fanda, není to žádná sranda. Dojde celá Tam je banda. česká banda. Na Twitchi budu mít. Tak jo, díky za follow. Dobrý A doufám, že se Tak tady hele, s náma musíme budeš to udělat bavit. na tak. dobrou noc. Tak Protože můžeme to udělat stejně. ten týpek chtěl odjet vrchem, takže ty počkáš nahoře a budu... Jo. A zase tam budu koukat jen tak do přírody. OK, v pohodě. Tak počkej, tak pojedeme Ne. Tak znovu potvrdím všechny pointíky, největší A děpšu. proč ho nesejmem odsaď? To fakt není vidět, no.
Taková skoupa tady není. No to je jedno. Ty dělej, co potřebuješ, vole. Já jdu tam na ten spodek. A ty vrata jsou tady, že jo? Nepředu. Klidně po nich začni střílet, Tak. vole, to je... Vocasíkra. Promiň, vole. Pohodě. Se nic nestalo, akorát jsme sebral 80% Už štítu. můžeš že? jít. Ne, hovno. Jo. Ale klidně už tam po nich střílej, Já vole. je nevidím, Já si tady na něho chápeš? počkám. Tady nejsou vidět, hoši. Už může jít úplně dolů, ne? Myslím. Nemůžu, vždycky slezu, vždycky dolů, Ale taky zeptám se znova, čím se přitisknu na stěnu? Fkem. Kvečko. Včko? Jo, dík. On bohužel není v autě teď. Hej, on Teď tady jsem není? úkol, že musíme doručit tu... Jsi ready? Já Panetku, jsem ne? ready, ale on tu A není, Freddy. zapni ho, Ani zapni ho gardy tu kačky. nejsou. Zapni ho To je jedno, kačky Fkem, ne? Začni Jo, střílet. To a Ečko, ta sanitka ta sanitka skončila ve vodě. Tak dobrý. Wait for Dementos, než přijedou. Ježíš, No vás právě. se dávají na čas. Mejstříků, vole. Já jsem. Aha. To se stalo. Tak už víme proč. To je. Co je? A jo, teď to podělali Je, oni, ty pohodě. Dáme, ne? Prosím, teď čekáme. My tady čekáme na to, než přijde auto. Tak jsi udělal mejser, Já jsem nic Jste neudělal, jste- já jsem tam hledal ty gardy, ty. Tak Co jo. se stalo teď, pánové? No u to nás nevím. nic. Se jsou U nás nám taky přišli ne, v pohodě. Ne, fakt u nás se nic nestalo, hele. No. Já jsem To byl na nevím. správném místě, nikdy jsem nebyl, abych byl moc daleko a failo se to, tak jako nechápu. Just feeling. Bylo To se prvé dělá sérat, jo. Sersk. Jo, prokletý prison, no. Ne, ještě to nejde tak špatný. já Ne, musím ne, říct, no. včera to bylo horší. 103. Hele, jak říkám, normálně tady začni střílet, to je jedno, vole, já si toho týpka odchytím, vole, až pojede. Já už vidím ten profi hunting mode. Vít, dáme vít. Hele, začni střílet normálně po něj, odsaď, snajperko. Kam běžíš? Já se tady jenom přesunu auto. No tak. Blíž. Jo, nedá se to skipnout. Nedá, no. Dobrý, jedem na to. Nesmíš umírat, no. Tady nikdo není, jako. My jsme to měli hotový. Já jdu radši pryč od tebe, kámo. Začni po nich střílet, ale vole. Okay. Tam nikdo není, chápeš? A už. A jo, ono, hej pánové, ono to vypadá, že nám se to buglo, protože tady nikdo není. Nejspíš to samé spustit. Nemáte to spustit Počkej. jako vy první? No, tady nikdo není, no. On má pravdu. My nemáme koho zabíjet tady, vole. My ještě To je taky velký. ne. A on to auto tady nepřijelo, takže nevím, možná, že to bylo kvůli tomu. Ale máme je. Prej teda. Jo, on teď to říkal, že 2 střely, 2 smrti. On má pravdu, no, vole. Má se, tady nikdo není, vole. Tady taky ne. Tak ono se to buglo, hoši, no. To je na pičajs, no. Počkej, já moc dobře, jak ty mě přilákat. Už jdete? Tam. Ale já nevidím ani auto. Na Ne. metr, kámo. Ne, Na fakt metr. Tady regulárně nic není. Já si skočím do bazénu, tady. Nic tady není. Ani Počkej, auto jo. jedno neprojelo, kámo, tady prostě... Nepřečetl jsem to. Do The City operation. Hall, no to jste vy, ale ono je to jedno, protože nám by to napsalo taky, protože Jo. musíme to restartovat. Takže Ale jakoby, free ale mod. jakoby vypnout a zapnout znovu, protože... Jo, Jirka už dal continue. Tak. Za to fakt já Tebe nemůžu. se to... GTA... Loading. Já se skočím pro pití. Neskákej, zlámeš si nohy a gardi tě zabijou. A to je schválně. To bylo prostě schválně tohleto.
Ej, ale tam tu sračku si stáhnu, neboj, to určitě zahrajem. Jo, to už máš, ne? Jo, takhle, já už to mám No teda, vidíš. Takže základu musíš splnit, musíš si udělat granáty, základní zbraň, základní brnění, udělat si. To mě si musíš pomoct, já nikdy tady takový hry jsem nehrál. No a kde budeš mít vykřičníky, otazníky, tam samozřejmě anglicky umíš, takže to pro tebe bude jednodušší. Jo. Co to jdete hrát? Dauntless. Potom. Ještě jako, že to promixuju s tímhletím, protože to tam je a ještě jsme se k tomu Jo. nedostali. Jo, mě to zajímalo. Ale jinak jednoduše řečeno, znáš Monster Hunter? Trošku, ale. No, tak lovíš potvory, že jo? Můžeš chodit až ve 4. A takhle ještě, umíš to stejně jako GTAčko? To uvidíš, pak začni komentovat, jo, to necháme. Volnej průběh k tomu. Je! Jsem Je, tu. ne. Ty to rychlé auto, jak jsem měl. Můžeš zapínat, hele. Tak to si musím chytit. Já čekám, než mi ten... Lester. Jo. Ono stačí, myslím, že mu zavoláš. Jo, nebo? zavolej mu. No, to nemůžu, já ještě na to nemám level, myslím. A jo. Jak to, že jsem mu zavolal? Ty jsi žabák. Jsi level žabák. Pojď, já chci to auto. Tam to není, myslím, že volalo, tam je to... Ne. Ty běž do prdele. Stůj! Mám ho. Ještě doručit do garáže. Vystup z ty káry, kámo. Zavezem domů. Jaký bože. Klapka. Cože? Tady si na tu misi pamatuju v tom onlineu. Já taky, no. Ne v onlineu. Hej, neníč mi to prosím tě. Dobře, promiň. Fakt, jako já lepší, rychlejší auto nemám. Když budu chtít, tak ho zničím. Jsem na 100%. To je jako bez pro... Tak, Jel jsi lyžovat, nebo co? jo, Ne, šel jsem. Ale Mejser, no. okopávám Co děláš, vole? záhonky. Nech mě to tam fakt doručit, ty. Ale to ti nepůjde, já to vím na 100%. Tak Toto já si přesně auto nepozvu, zkoušel Jirka už, vole, si tam mluví. Chci. Tady je barák. Ale nechám tě, vole. Já to chci zkusit. Tak jo, můžem, nebo? Ty ne. Máte invite. Jsou ty baráky, se všude. Musím ještě oběc. Vím, že jsem šornu auto a normálně jsem ho uložil. Jsem přesně 2 podlaží pod tebou, 14 metrů, tyhle. Kde to je? Barák. Tady mám barák. Tady jsou baráky. Že se nikdo z vás nepřipojil. Já se připojím. No, No, Dobrý, že jo, já zkuste čekám, až teda. Mejser uloží auto. Jo. Hello. Tak mě nech! Že mi můžeš přijmout friend request na sociálku. Pardon. Na sociálce. Sociální zprávy. Nech toho! Jo, promiň, tak já nevím, tak ty jedeš jak z hnoje. Ale ty jedeš jak zhruje, vole. Vojit hnivice, ty vole. Fuj. Jo, ty bydlíš tady. Jo. Taková popelnice tam. Než však je tady napsaný na prodej, tak to tím si už zabavili. Jo. S nějakým Jo. tím pajzlem, tyhle. Otevři a vyjede tam Ej, autem. on špatně vystoupil, vole. Pane Já jsem bože. si to chtěl koupit. Ej, kámo, ty jsi fakt srandovní. Jo. Počkej, kudy domů? Ty jsi to chtěl koupit, Jo, já jo. na to nemám 750 000, prči. Má Ty jsi se mohl každý. zeptat, to vím, že nemáš. Co bych se tě ptal, nejsiš moje Počkej, banka. počkej. Chvíli to bude trvat, zase si Ne, něco ale- označil, tak zase pojedeme k jinému domu. Budeš to mít zpátky. Tam jsem za chvíli. Když do mě nebude bušit.
Já do tebe nebuším, ale Ne? já tě jenom sleduju. Co děláš, protože jsi strašně srandovní. Tak buší, jo. Buší do vole. I tady to auto nejde prodat, já jsem to zkoušel. To tě přeskočím, hele. No ještě kdybych nezabrzdil. viď? Šuj. Si můžete dát závody, to je rychlejší. Mě to ukazuje, že To tady víme. To bydlím. dopadne. Že tady bydlím. Tady bydlíš, Jo? jo? Tam byl street... Tam nebydlíš, kam to jedeš, Na ty prodej. lháři jede. Pajzl, ty vole. Já bydlím. Prý tady Já- bydlím a takovej já palác, bydlím ne tady. vole. No to určitě, jo, vole. Jdi! Vypadni! Ty šmejde. Přijmi to radši, ať to můžeme dokončit. Počkej. Tady naproti. To auto, to nejde prodat. To auto najdeš tu na každý ulici. Hej, hoši, my jedem k 3. random domu a mu to Počkej. nechce prostě tam dát. To není tvůj dům, masére, vole. To není tvůj dům, tam vidíš, tam je hráč, že jo, tam je můj hráč dům, v tom Je baráku. to můj dům, koukej. Není to dům, tvůj dům, já to vidím na mapě. Nemůžeš tam vstoupit. No, dobrý. Bas. Tak přijímáme, On bude zazvonit. On bude zase... On jde zvonit na svůj barák. To není tvůj barák, ale OK. OK, už to mám uložený, tak můžeme pokračovat. Masa, nevím, kde bydlí. Ztratila se mi GPS-ka, utekla radši. Tak teďka žádnej fail, ty to musíme dokončit. Ještě bych Pak musel už je- připojit Pak už je finální, hele, pak už je finální. Tak s těma bunkrama. Hele, Wasabi Bitch mě píše, vole. Razer, what are you? Jdi do prčic. Hej, Ty vole, tak nesmíš se tak chovat k svým cizím Ve- fanouškům. vole. vy jak umíráte, tak co kdyby jsem šel já s tím, Co chci? s Martinem, splně tam to těšíme se a tebe se šel s těma Ono je to sniperama. lehký, počkej, necháme to tak. Mně to Okej. jedno. Ono to vyjde. Tak nevadí, ale nechte Ono bez... stačí, když May se prostě bude... Dělá to, co jsem mu řekl. A třeba dobrý začátek je dát ready, vole. Počkej. No takhle musím masku, to je už klidný. Nechci. To je jako custom energy, Knov, Patriot, non. Jo, už jsem ready. Nestihnu. To má zlato, ne? To má zlato. Mám zlato. korunku, ne? Má tak možná zlatý zuby, vole. Zlatý Počkej, jde co zuby jsem si po vzal? psovi, jo. Ježiš, já jsem si vzal motorku, já jsem čurák. No. No to je jedno. Tak, už jsi spokojený, už Jo. mám svý Porsche. Co? Ne, mě spadlo snad GTAčko. Jo. Co snad ne? To fakt. Jako Píšu si, fakt, píšu no. si. A jo, fakt. Pane bože. Wow, GG, Já nevím, co mám říct na to, vole. Někdo zažiješ i to, co není možné, jako. Tak tady to vidíš, hele, a toto zažívám 3 dny s nima, vole. 3 dny, vole. My dáme 3 dny, jeden posraný Prison Break. To je tak zábavný. Dáme free mode, on se napojí rychle. Tak to má na jo. Ty jo. Teda tím rychle napojí jsem myslel hodně pomalu, no. Jo. Já se rozjíždím, dvakrát mi chytlo auto a GTA dál. Teďka se napojí Hoši a půl hodiny bude hledat svůj dům ještě, jo. Třeba vylezu ze sprchy, že? Pro své auto. Mě ho trefí. It's now online. Bohužel. A to bylo dobrý. Jo, ještě musím jít do onlineu, hoši. 2 hours later. Ne, asi jo. Kde to bylo, vole? A SpongeBob. Sponge Square. SpongeBob. Jo, co řekl? Spain Square, vole. Tam byl SquarePants, ty vole. Jo, SpongeBob SquarePants. To bylo hustý, vole, no. Pen.
ten díl, jak dělal tu autoškolu, vole, nebo loďoškolu, nebo co to bylo. A nebo... Prosím tě, hele. Hele, Chuck Norris dokáže všechno, ale jedině SpongeBob umí rozdělat oheň pod vodu. Chuck Norris možná umí všechno, ale Maser to umí víc. Chuck Norris, kdyby potkal Masera, tak asi mu hrábne a rozstřelí se mu mozek a pak já ho budu skládat jako pucle. Nebo já nevím. To. Co by udělal Chuck Norris, kdyby potkal Masera? Co? Asi nic. Hoši, mě asi spadlo GTAčko, jen jste ve mrdne, kámo. A to ti fakt jako jen tak spadne, nebo to prostě omylem vypne? Ne, já jsem to nevypnul, normálně crashlo. Jo. Příště, hele, když si ti to stane, tak stačí zmačknout F a ono se to obnoví. Ne, celý. Kaput, no proces. Ještě mi řekněte, že tam nemám obraz a mě hrámne. To nevím, já nemám teď tvůj stream zaplay, hele, ale můžu se kouknout, Jo, jestli upni se dík. Mrknu na to. Mrk. Jo. Mrk. Jo, mrk. Ale mělo by to tam snad být. Máte loading, že? Jo, já mám loading. No ale zbylý 2. Já se loaduju do toho, zase půl hodiny. No. A tyhle misi bych dal to Dauntless. Ať si to odpočine, víš co. To ne, Prison musíme dodělat, ale. A tak jako Prison doděláme, to neříkám, že jo. No a potom dáme to, No. ale. Dauntless. Vys. Ne, máš dobře scénu nastavenou. Fajn, super. Ale to občas zlobí v těch oknech taky, že jo. Co by dělal Chuck Norris, kdyby mě potkal? Nevím. Možná by mě daroval nějakou vilu, tyhle. A řekl by, no, hele, díky, že jsem tě potkal, ale už tě víckrát nechci vidět a jestli tě uvidím, tak ti daruju celý svůj účet. Nebo... Nevím. Tak dělej, loaduj. No, my máme podobný problém s loadingem asi. To nevím, jako. To bude doba... No ono stačí, když Maser se napojí a my dáme normálně přes home a napojíme se na něho Jasně. odsaď. To funguje. Tak to vypněte a bude to jako předtím, ne? Cože? Že to vypnete a já tam budu dřív a vy to pak zapnete a budete čekat. No tak jo, tak asi to musíme vypnout. To je na Pikachu, to nejede. Co Jiřík? Jiřík je tady nebo je pryč? Jo. To by to... Ne. Ty jsi normálně... Ne, neloadujeme to. Mně se tady točí kolo a houpe se mi tady GTA Online, pódium, bla bla, vehicle, dinkní. Dinka vlastně byla, že můžeš vyhrát a další věci, no. Takže to půjdeme líbnout, nebo se připojí na Mazdra? Já nevím, a mně tak napadá, že už to trvá moc dlouho, no. že jo. No já jsem teďka zrestartoval GTAčko, já jsem byl furt dlouho. Já to taky Já půjdu taky zavřu, jako. Ne, piči, my prostě 3 dny nic ne... Ale za to nemůžeš. Za to může ten loading, pitomej. Co já to ovlivním? Neovlivním. Aspoň jsme 4, Tak. aspoň už jsme 4, to je... Přesně. Ano. Cancel, pustit znova. Anzela. Mně se zdá, že kdyby občas ty mise šly solo,
To by bylo fajn. Bez těch partiček, co jsem vždycky chytal. Že vážení, zase se to... Prostě celý... Tak, story. Ale je jedno, jak dlouho se to loaduje, prostě GTAčko je furt chill, vole, mi se to pořád strašně líbí, vole, A to neříkám, že jo. skurvená, je to úplně super. San Andreas bylo lepší. Vy jste zkoušeli ten Red Dead Redemption třeba, ne? Ne, k tomu jsem se nedostal. Měl být původně i na tom na počítači, ale nakonec z toho sešlo, co jsem tak čekal. Ne, bude, ale v budoucnu, No že jo? jasně, no. To je jako San Andreas po To 2 oni rokách dělají. fakt vydali i na počítač a já jsem ho měl, že Jo, no, tak to stejný GTA 5, že jo? Nejdřív byla na konzole a potom byla na PCčku. lehýčko. Platíčko. Tak dělej. Děvo jedna. Hej, ale chápete, my neuděláme takovou jednoduchý mise a teď ten Prison Break poslední, to nemáme šanci udělat. Ty koko. Jdou nervíčky, jo. Já se u toho nenervuju, mě akorát štve fakt ten loading. Když to neovlivním, to by měli vědět i oni, že jo, diváci. Fans. Ne, někdo, nějaký moder by mohl zkrátit ten loading, že jo, a napsat Epiku, teda tomu, no vidíš. Rockstaru. Epic. Ty vole, ty už hraješ furt ten Fortnite, že jsi to tak zvedl. Ne, já jsem Downpass. Epic, vole. No, dřív se používalo slovo epic, jakože bylo něco epického, a teďka to máš Jo, máš no, to v je to Epic Launcher, v jenom. lautu. Hele, já bych, jak jsem říkal včera, já bych Fortnite občas hrál, kdyby tam nebylo to skoro stavění, no. Souhlas. Já to hraju bez stavění. A Jo. ti vyprcaní roboti, co jsem viděl, že jsou tam. Jo, ty jsou úplně vyšuté. Náhodou to mně se líbí, protože můžu easy class. Jako nemám nic proti A tomu, ale PUBG, není. hele, PUBG je cool, PUBG je docela pohodě. No to nemůžu streamovat, PUBG protože je moc cool. rozpixelovaný, že jo. A nedá se to moc doladit. Že co? Já když jsem měl PUBG, já ho mám jako, tak No. bych ho streamoval, ale tam je problém ten, že když to pustím do streamu, tak to jsou pixely jak kráva, protože to je, Jo, tam jo. to lítá v té hře, to je hrozný. No ale tady u GTAčka, když děláš závody a tunelu, víš, ne, jak jsou ty tubusy, tak to dělá úplně celý stejný, to rozpixeluje prostě úplně celý obraz. A s tím se nedá nic dělat jako extra. To každou chvíli, abych přepisoval custom kodek. A dejme tomu 2 dny se babral, abych mohl pustit jeden stream. Ale hele, třeba zítra bychom mohli třeba takhle ve 4 dát ten Fortnite, já jsem to nehrál asi půl roku. Tak já ho musím dát updatenout, všecko. Já ho rozmražuju zatím. Zítra dáme tu tvoji srajdu, možná ještě dneska. Pak dáme Fortnite, vole, Dneska se dá. a pak se budeme oběsit na nedokončený Prison Break. Vole. Já. Spaníme dneska ještě. Hej, normálně já loaduju už do hry, hoši. Oh yeah. Já loadu už půl hodiny. Já taky. No jo, ale ukončili jste to, nebo ne? Jo. Já to pustil znova. Jenom mě sere, že jenom se vždycky vypnu to GTAčko, tak se to pak prostě zobrazí. A není to full stream. Se mi ozvalo. No, stačí dělat Alt Enter, že jo? Mně to nefunguje, bohužel. Fakt? Tak to máš, hele, to máš nastavený, a mě to dělalo ze začátku taky. F11 nebo nějak tak. Ale hovno, Ušel máš, jsem taky. musíš to nastavit v GeForce Experience, ale fakt věř mi, a tam ti to půjde. No, já se pak kouknu. Na 100% je to ono, hele, já už jsem tady. Oh yeah, baby. Tak se napojte na mě, šuli, brci. Nemůžu. Nebo vlastně nemusíme, že jo, on to založí jenom. Já už to mám taky, takže jízde. Teoreticky, jestli chcete skipnout tu misi, můžeme jít ke mně. To už musí, chceš, to je challenge životní, vole, z se nemusí Prison. No však jo, já už jsem u toho posledního. Ne, ale my to musíme s ním dohrát celý, takže my musíme pěkně postupně.
Jo, Ne, Mason. ne, já jsem se konečně připojil. Jsme všichni připojení teď. Kde je koně settings? Tak. Mě zajímalo, kolik přijdu už těch peněz za, za ten armor. Jaký armor, vole. No to já jsem si koupil na postavu, ty. A je Armor. to tak. Jo. Já jsem si to koupil tak 30krát. Jo. Já jsem se moc nekupoval. Streamu? To máš kvůli té hudbě, ne? Jo. Where is fucking pozvánka, give me this. Ty máš Macer, ty máš premium na Pornhubu? Každý má premium pro hubu, teď bylo zadarmo. Já ty vole, právě se ptám, ty vole, ty jsi dělanej člověk, koukám. Já to Pěkně. myslím, že celý prvák bude na té škole bylo řešeno. Hele, hoši, ticho. Jestli uhádnete, kdo nám chybí v lobby, vole, schválně. Kdo by to tak mohl být, vole? Kačer. Jak se ozval jen Jemu přišla pozvánka ze včerejšího hejstu. Okay. Napoj se, mejstříku. Prý, já tu mám vyplý. Hele, popiš nám v jedné krátké větě, kde teďka seš Macer. No, krok auto. Krade auto, jo? Ty kradeš auto zase? Jo. Tak to se dá pochopit ještě. Pojď, to je taky bater. Nic mo. Ty vole, Vagos, jaký má tlustý stehna, ne? Ty uchyle. Čum na to, vole, čum na to Co mi Jirku, vole. koukáš na moje vypracovaný stehna, ty vole? To. On si ještě vezme, vole, ten prasák mini sukni, vole. Sypiš. Jak já za to nemůžu, že já za to nemůžu, že to a nevím proč, teda, to je půlka věcí zavřená těch serverech. My jsme si mysleli, že máš jako první načtený. No. Jo, že Eddie to řekl, vole. Ty to řekl, já jsem konečně, vole, V. No, to je hajzlík. No nic, vole, já si jdu odskočit, on než se napojí. Zapil jsi to?
You play. Teda, you don't play. A co tam je, nebo co? To platíš to měsíční, ne? Potom se baví. Jo. No ale ten o tom přemýšlel taky, no. Tak zapínáme, ne? Počkej, on je to fríčkový teďka? Já už tam jsem registrovaný, já už tam mám nějaký hry. Jdeme na to, boys. Teď to musíme udělat, hele. Oh shit, here we... Zkus vyždímat z hlavy majstříku všechno IQ, co tam najdeš, hele. Teď to dáme, vole. Jdeme na to, hele. Ne, to není moje auto, já chci to svoje. Mám tady svoje nejrychlejší vozidlo. Abych to Zase udělal to je dřív, než moje tam přijede auto. Macer, vole. Odstřel. Odstřel. On mu krade auto, nebo co? Jo, opětovně. On ti krade vozidlo. Jo, on mi prostě rekordně vzal vozidlo. Já potřebuji ty na Maser, když se s tebou tak klidně jedem. Já to ale nemůžu ani zapnout, pokud budu sám. No právě. Já už tam budu, ne, neboj. Teda pokud samozřejmě narazím do každého auta, který bude... Zkus tam trasy, to není. No tady to je tak rychlý auto, že to vole, ani nestáčím zatáčet, vole. Já to je provoz tohleto. Ne, to předtím, tady toto. Dobrý. Teď budeme mít intro. Máš intro, Lemejser? No, to je jedno. Takže, hele, plán je jasný. Ty budeš čekat tady nahoře. Já počkám. Já čekám na tebe, vole. Ty už je to kafe, ty vole. Tak jo. Jedeš na druhou stranu, ty pako. Ježíš, kam jedeš, vole? Označ si mě, vole. Co tam děláte, ty vole? On jede úplně jinam, vole, než má. Vidím tady autobus, takže to funguje. Jo? A jo, počkej, já jsem si nerazil prostě do autobusu. Já furt čekám na Majsera, takže nevím si to. Tak, uvidíme. Pojede, Ne. nepojede. Tak můžeš narazit do kaktusu. On? Koukni se, kde je na mapě, on je někde na Chiliardu teďka. No ještě tady nejsi, ještě A nepár. všechno zmizelo. Začínám se bát. Potřebuji, aby se zítra vyluxoval byt. Dobré. Protože mi ve středu přijde hned a už se začínáme pícat. Potřebuji se s tím uklidit kompor a potřebuji, abyste vy, když se nahlídne, tak protože oni mají všude vždycky bordel, tak abyste to měli jako uklizení. Jako nemusí to být všechno všude do stínu, ona nepoleze, ale tak jako, že se vleze do pokoje, Ale bude to což se vypadat dělá. líp, chápu. No ona přijde sem. Může se Kelly, nebo co to je za? No jo. No, Ty kam, Dobrý. máte tady auta? To nefunguje. Nefunguje to, no. Tak aby to tak jako vypadalo. jo, nebude. Ale ten lux To je kvůli potřebuje, tomu, že Mason on zase jel někam pryč, kámo. Dáme ještě jeden pokus. A co se stalo teď zase, vole? Právě že nic. To je to stejný, prostě žádný auta tady nejsou. To je divný, vole. My jsme teďka tady viděli ty týpky, vole. U nás žádný vůbec. Nikde nic.
Jak se tam dává ty kuličky nebo co? Mňamínka, tyhle. Chutná, chutná. Kdo to je Maestrík? Co prosím? Já to nemám což rád, ty vole, ty To jsem já, vole, to jsem já. Tak jdem schválně, vole. Tady to jste zbytečně dlouho, kámo, tady tohle je jenom jak díváme na sebe, to je tak dobrý, třeba. Z toho bych mohl udělat sexy. minutový video. Ale já jsem vyšší než ty, nebo co? Jo, to mám podpatky. Tak jdem, hele, jdem do toho bodu, jo. Kde mám kurva? To si děláš. Hele, můžu pak jet svým autem? Máš Jo. auto, já mám evidentně auto 3 ulice dále. Jo, hele, už je vidíme, teď už to půjde, hoši. Já tady už hlavně nebudu chodit tam Pojď, vole, hele, chodit takže pojď nahoru, se já nikde nevím, dělat, jestli no. do půl dobu. Dobrý, nebo střílej, masére. Střílej, dobrý, pohodě. Jej, Já si na něj počkám na druhé straně. tak. Pokus číslo 322. Zkus tady počkat chvilku, zkus tady chvilku Jo, jo. počkat. Nám už to jede úplně normálně. Jo, už můžeš možná jít asi. Jo, teď tady je nějaký auto? Jo, už můžeš jít. Začni tam ne, dělat ne. bordel, Macer. Ať začne odjíždět, já ho můžu sejmout. Jo, už jede cápek, už jede. Dobrý. Jo? Jo, vidím ho, už se míří. To ne, konečně. Nice. Ale hoď tím tam klidně Slušák, granát, vole, jo. na ně upozorníš prostě, to je jedno. Jo, třeba cokoliv, ale musíš Já jsem dělat to minul. bordel. Ať ten týpek vyjede, Je já můžu down, sejmout. je down. tady, jo. Já jsem spadnul. No, počkej, moje auto, já tady můžu počkat. A pak to. Hoď tam granát, Macer, vole. Tak prostě udělej nějaký bordel bez tlumiče. Ale vem ten kufr a pak zkusit ke mně. Ber to a zale. Dobrý, hele, už odjíždí asi. Dáš. Jau. Výborně, po cestě ještě sundáme policajta driftem. A zdar debilové. Někdo volal tak On jede vrchem nebo spodem? Rychle. Vrchem? Mám si mu tu helikoptéru? No, dotačný. Jede spodem, já ho mám, hele, neboj. Možná Ok. si dá do auta. A jí moc ještě nemám vetuněnu, protože nemám žlutou hele. hlavu. Teď to No, bude jestli to napínavý. třikrát rychlejš jak tomu. Teď to bude kurva Ok. napínavý, si to zvládne. Tady, jo, to není garáž, kurva. A vadí, to je, si děláš prdel, že my jsme pak v pohodě vody. My potřebujeme ještě ztratit. On ho zabil, on chcíp, ty seš koko. Zrovna mi se to pustí a Říkám, Zase, kámo, zase. já jsem říkal už ho nech, vole, že už jede, že a on po něm jde prostě. My jsme u garáže, my jsme byli zase třeba 100 metrů u garáže, kámo. Vždycky tak krásný klín, přijďte se. Ty jsi se baká nezap na pro změnu. To dáme, hoši, to dáme. Jo. Kdo to zase spáchal tohle? Tak znovu. Ono stačí, když tam uděláš rozruch a on vyjede zadem a já ho tam odchytnu. Jo, a teďka pojede horem, ale. Prostě já nevím, jak můžeš zemřít, vole. Tady pak nejde Se zemřít, podívej na vole. můj prasečí rypák a uvidíš. Jo. Třeba my to máme vidím, docela no. těžký, jo, tam je strašně hodně policajtů a pokud je zablokujou, tak nemůžeš nic. Teď Tak zase těžký zas animace, není. vole. It's not paranoia. It's being prepared, stupid. Maybe that's why I'm not the asshole in the jail. A? Yeah, okay. Tabletuje, vole. Tak. Pa. Už lezím nahoru. Jinak pro vaši informaci, jo, je to buglí. Nepůjde vám to zase. Půjde. Nepůjde. My tam musíme zůstat chvilku. Ne, já to vidím. My je tady nevidíme už. Jo, je to v čoudu Tady taky zas. zase okolí nic není. Už to zase nejde, Už to vole. resnout. A třeba Kámo. Master nemá třeba Master dojít k tobě nejdřív? Ne. To už jsme Jo, udělali. nám to funguje, my tady máme sápka tam, motorkář byl. Ale my tady nemáme nikoho. My se tam objevují se. Neobjeví. Jasně, vole. Mi takový ostřelovače tvoje. A i brána je zamčená. Brána byla zamčená.
Brána tady ta je normálně odemčená. Ale jsem divný, nebo taky máš... Cože? Jsem divný, máš taky chuť... To je jedno, já masér, hele. Běž k tomu autu, Ale on se nějak bugnul tam. K tomu druhému. A hele, teď tam stůj, já tě musím zabít, vole. Ne, jo, nebugnul se. No, ale tady nikdo není. Tak počkej. Uvítací výbor! Dobrý, už to hoří, vydrž. 10... Jak jsem si odpaloval, ty vole? Gečko? Jo. Gečko. Jak se mohl zabít? Jsem kurva v misi, ty vole, jak jsem zabil? On bez tak přijel autem. Nepřijel. Ne, já jsem ho musel zabít. Protože my jsme tady neměli ty týpky, no, ať se to zrestartuje. Máš se zabít navzájem tady vždycky. To nefunguje, to taky zabij. No jo, normálně odstřel mě. Pohodě. Ale počkej, já nejdřív dožvejkám kousek toho chleba. No, už můžeš. Co dělá Mazer, když chce zabít hráče, co ho nejvíc štve? Odpálí se raketometem. To je pravda, no. Ne. Já ho odpálím, ale tak, si tam teďka už to půjde. No a i sebe odpálíš. Tak. Já už to vidím, ale teďka tam bude, vole, Mace disconnected, vole. A teď mu to spadne, ne? Budeme před garáží a zase mu to spadne. No. A? Já už se úplně bojím, co se stane. Ne, odlagni se. Jo, dobrý. Ježišmarja, ty vole. Nemáme. Hej, nejsou tady. Prostě celý... Nejde to, už to zase nejde, vole, prostě. Celý resetnout, no. Tak my vám pak můžeme mít pomoct, tak chvilku počkejte. Ne, tady to ne, my tady nemáme to, co máme udělat, chápeš, jo? Musíme tam je jeden čouvr, ono to p***uje asi. No, asi zase. Tak víš co, zkusíme to tady splnit? Pokud nepřijede. Pneumatika! Tref aspoň, ty vole. Macer, kam běžíš, že tě musím zabít, vole. Jo. Ubírá tě to? Ne. Kde je? Třeba už se trefíš? Ubírá ti to? Neběhej, ne? Já neběhám, ne. To když tě zkusím zabít, já to tam nevidím, ale... Dobrý, oni to udělali za nás, no. Skočil z toho padáku. Takovou plasku, ty no. Když tady se nechal odpálit, tak až hodí placana. Tak to je lepší mít pomalou smrt. Pomalu, když jsi si prostě odpálil, ty vole. Teoreticky by to teďka mělo fungovat už. Jo, vy jste se zabili taky, tak by se to mohlo odbugnout, že jo? Jakože by to byla zase možná naše chyba. No, to může být. Hele, tak proč tam vidíme? Zkusíme do toho žlutého kola doběhnout prostě spolu, jo? Aha. A nebo tam v běhní mě napadlo, že by to mohlo být, že on... Ten žlutý bod se nelíbí. Prostě nelíbí se tomu žlutému bodu moje postavička, že jo, takže jako... ne, právě tam musíš chvilku počkat. Co je s tím zase? To je proč nám to nešlo předtím u nás, protože vlastně já jsem vždycky šel do na to... Jako... Se odbugne. Feel baby, tak klidně vyjdi. Jo, teďka, no, konečně. To by se ti líbilo, ty. Tak já tam nejdu, ty tam půjdeš. Půjdeme tam spolu zaraz, vole. Tak to skrč, jo. Sniper je tady, ty. Synchronizovaně, vole, jako plavání, jo. Kámo. Počkej. Jsi ready? Jdem tam, 3, 2, 1, pojď. Pojď, vole. Ten byl? Dobrý. Prosím, funguj, vole, já už to nechci hrát znovu. To je jak s tím hejstem, s tím předchozím. Tak ukáž, vole. Ne, je to buglý, hoši. A došel k tobě masér, nebo? Jo. V pohodě, ale nikdo tam není prostě. No. Jsou na dovolení. Tak zkuste chvilku počkat. To fakt nejde, vole.
Tak zkuste něco, vole, ale... My když nevidíme, koho máme zabít, tak nikoho nemůžeme zabít, tak to nesplníme, že? Už to vlastně neostřelovačky. To jsou mnohem jednodušší. Ty hajsle. Co děláš, vole? Hej, on po mě střílí RPGčkem, vole. Už to ne, okej. Ty hajsle. Počkej, já už jsem myslel, že jsi odletěl. Run! A co budeme dělat, jako Já vole, když tak? nevím, co tady můžeme. Hele, můžeme mít tamhle na ten. Na baseball třeba. Jo. Suicide! Taky jste to neměli, jo, nebo? Ne. Já nevím, co s tím je, ty vole. Jednou to šlo a Mason musel zemřít. No, teď jo. Opět zase. Přesně, opět. Opět je to moje vina. Buď tomu to spadne, nebo to zase potom... Když tak dělej. Už jste rally continue, vy volové. Ne, já nemůžu dát nic. Tak zresetovat celou menu. Musíme to resetovat celý, no. Tak já si sednu k tobě a řídit nebudu a sedem tam, třeba to nebude bugovat, že? Jo. Ale ono teoreticky to může být u nich, my třeba děláme všechno dobře, víš? Ale já už jsem tě pozdravil, já jsem ti řekl zduř, takže nevím, jestli nechápeš trošku, ale nevadí. Kdo tam je, Tom? Atom, CZ Vojta. Pozdravíš Vojta. mě nebo ne? Hele, Zduř, Martine, vítej. Všichni čtyři postupně ho pozdravíme, jo? Ať si nestěžuje. No. Ahoj Martine. Ahoj Martine. Ne, špatně. Ahoj Atome. No a ještě... Ahoj Atome. Ahoj Martin. Ne, ahoj Atome. Ne, je to Martinek. No Neznám Martin, ho, ale ale Atom si tady jakože trošku myslel, asi neslyšel, že jsme ho pozdravili, nebo že jsem já ho pozdravil, takže. A mi řekl jsi ahoj molekule. Ty koko, to bylo trapný. Molekul. Je čas to... Takže. Já běžím do tvýho... Pozývej Jirko, jestli jsi tady. Jo. Já jsem youtuber. To je možný. Minecraft, nemáš nick Martin Minecraft, no. Každý má něco. Minecraft, prej žere hlínu ke sní. Hej, běž od toho auta, ty hajzle, co s tím děláš? Ty hajzle, on mě ujíždí s autem, co si krade auta, vole. No v pohodě, tady od ty strany. Tak dělej už, naskoč. To je zmetek, vole. Pojď. To si mám fakt jako odprásknout vlastní auto, vole. Ne, pojď. Ale Mastere, proč nehraješ auta? Jaký auta? Já je beru. Aby se jim něco... No, aby se jim něco nestalo. Když si můžeš objednat jedno free, ty jo. V pohodě, každý je určitým způsobem nahluchlý. No já neslyším, že ty písničky, co tady prohrajou. Už se cítíš trapně, to ještě, až ti holka řekne, hele, jsem těhotná, tak se cítí trapně, protože nebudeš vědět, jestli si s tou holkou... Co dělat? Co si vlastně udělal a co to vlastně je být těhotná. Kdybys náhodou nevěděl, tak je to gravidní, že jo? Odborně. No. Tak dělej, už nás pozvěte, nebo já tady vytuním auto. Pak nechcete přeskočit to 101 misi a jít rovnou. Nejde. Nebo můžem, no. Nebo můžem. To... No já už jsem u toho hajstu. Tak, a je to Prison Break, jo? To jiný, jo. Tak jdem na to, Klidně. Nebo počkej, já nevím, vole, já se bojím. V Česku nejedno kasíno. Nejede kasíno, nejede. Já ještě jdu do Tany. Nejede, Martine. Nebo ne, ještě to jedno to zkusíme, Jirko, založ. Já nechci podvádět, já to chci udělat prostě všechno. Máš udělat takhle. My jsme tady Atome ve 4, ale můžeš si nás přidat příště třeba na dalším streamu, půjdeš s náma. No. A to taky nehraju pořád. Takže jako jo. Říkám, že ne. Hele, policajti, bude veselo. Kde jsou? Jirko? Kde je Jirka zase? Nevím, asi žvejka, TSko. On se mutnul, vole.
Vezme Ale to. co to je tady za domeček? Co se bych kopal, ty vole. Co? Domeček, však to je, tady máš ty domeček, jo. Co děláš, vole, bouchnem, ty blbče? Má 16 odběratelů, Ne, já nechci no koukat, vidíš. vole. Časem jich budeš mít víc, když budeš slušný a tak. Ježišmarja. Moje postava se právě zhůlila. Tak pojď. Jsem si chtěl jenom v klidu sednout na gaučku. Co tomu říkáš? Víš co? To bylo docela vtipný. Jo. Ser. Uděláme paseku, než nás pozvou. Tak nic. Tak slez. Páni policisté, mám problém. Ne, tohle nechci, já chci tamhle to. Dělejte. Hele, můžu se takže něco zeptat. A co? Když máte takovou tu tabulku vždycky hrát, Tabulku. tak co je, když má třeba například, já nevím, když má třeba... To se zeptej Martina, já o tom moc taky nevím. Jméno v popisku. Jo, jasně, velký master malým CZ a to má. Vy po mně střílej, to není možný. Pojď. Někdo ti okradl, vole. Co mě? Nebo... Ne, Mejcera, já jsem na tebe zavolal zloděj, on tě žduchl a okradl tě o 5000, vole. Je to bude? Moren. Ach jo. Mám to to? Mám to No už zapnout? to zapínej. Jo, zapni to. Okay. Já si půjdu objednat pizzu. Dobrá. U mě si děláte bordel. Zatím děláme, protože já čekám až to tady Jiřík. Jinak, hele, ten Jiří, s kým hrajeme hoši, tak je to Jirka Král. No, je to jeho... Můžu dostat nějaký... Nedostaneš nic. Protože mi stálo přes 2 litry. To fakt? Jak se dostala z motorku do... A to je invite, myslím. No, to je dost, ale stihnu ho přijmout, než mě zabijou policajti. Ne, jdeš. Co to je? Já musím přijmout Lestra. Zkus Uberfood. Ubercup. Ne Uberfood, to je jenom po Praze jezdí, to je frajeři s Uber. Aha, já nejsem v Praze. Tak pardon. Nevadí. Já už jsem se lék. Ale to nechápu, ty co to je. Já už jim říkám na to, že budou reklamy v televizi, kdo chci vědět. Marťás, už jsi tady mezi námi? Jo, počkejte, sorry. Já jsem něco dělal. Už jdu na to. Na koho asi čekáme? On mi hraje, Marťáku? Online. No, jak to myslíš? Musíš to trošku rozvíct. Martin tady píše do chatu na YouTube, budete hrát online? Hele, Marťáku, Tu. Parťáku, budeme hrát online, až dokončíme konečně ten Prison Break, že jo, masére? Tak. Já bych hrál okolně ještě díl, pak bychom mohli nějaký další hejsty. Prostřídáme to s on tím, potom že se vlastně nějaký lidi napojí na nás, prostě. můžou s náma zahrát. To bychom taky mohli. Můžeme dát nějaký závody klidně, Marťáku, Parťáku. A dá se vytvořit season, teda sesazení, teda lobíčko jakože, aby mohli. Sesazení, no. Ano, sedněte si dopředu, vy si sedněte nalevo a vyvažujte vpravo. Tak jo. Dobrý večer. Hrajte, na koho čekáme teď. Zmrzdíš, vítej na Twitchi a díky za follow. Vítej na piči. Počkat, tam je i ta tyč. Počkej, já bych mohl dát ready, že jo? A rád se hrám s humorom, je preca fuška.
Hele, máš pořád to, Masere to, provizi, když si přes tebe lidi přes Twitch udělají porna premium. Ty vole. Jo, dostanou kačera Donalda a k tomu nabíjecí baterky. Ale on tady máte svoje Porsche, hoši, čom jde na tu oranžádu. Já jsem říkal, že pojedu s tebou, počkej. Jo, pojď se mnou, čekám na tebe. Počkej, proč tam kuríme first proznu? Ujs. Ne, Včkem se to můžeš měnit. Masere, se mnou nejedeš. Tě měla se. Máte podobný barvy, já jsem si to splet. Jak podobný, já mám modrý a on má černý. Já mám černý, kurva. Ne, Bože můj. Černý není, je modrý. Zase vymykat auto, ty vole. Takže šílené, co? Když jsem si to splet, já jsem chtěl jít do obchodu, víš co, koupit tampony a zubní pastu. Dobrý vědět, jo. Hele, čum na to, jak jedu normálně. Jedu jako Fortnite. Čekuj. Máš to tam? Porsche, jdi s tím. Jo, já to přijmu, neboj se. Jedu jako Walt Disney Mickey Mouse, hele, čum na CP. Soundclub. Přijde Magor, všichni z cesty. Hele, zatáčíme. Drift. Sorry. Já už to vidím, Vojta. Hele, promiň, trochu musím zaparkovat tvoje auto, milé. Tak, jsi tady s námi. A s Tomem máš to tam. Tak. Jsme tady. Jo, no. Tak jsi nachystaný. Tak schválně, prosím, ať to funguje, vole. Takže ten point. Jinak dneska vás ještě čeká v tomhletom Dauntless. Je možné, vážení, zvykněte si na to, že se streamy přerušejí, tak si to třeba refreshněte. Já za to nemůžu dělat streamovací služba. Tak mám vystřelit já nebo ty? Nefunguje to. Ale to je dokonce 2 auta. Nefunguje to zase, borci. Ne. Jaká Čína. Já to nechápu, ale proč je to buglý, jako... Oni tam snad... To je píčovina toto fakt. Tak dejte jiný hejs, tenhle prostě přeskočte, nebo já nevím. Ještě, hele, dobře, já tě ještě jednou zabiju, vylezu. Zkus mě zastřelit. No. To nepůjde, musíš asi někam nastoupit. Tak já Nastup do nějaký auta a to odpálím, že jo? Fakt jsi ještě přede mnou, vole, ty se zabil. Hele, naposled to restartnem a potom půjdeme s tím, vole, Vagošem, vole. Takový nesmrtelnej. Třeba vydělat keše. On po mně střelil raketometem a mě to se prostě odrazilo, jak nic. A neděláte tam vy něco špatně? Právě že ne? My bychom možná tady měli být první a vy pak druhý tam dojet, ne? To je úplně jedno. My to máme podle mě blíž. No. Když oni tam to už se stalo 3krát, když oni tam byli dřív, my jsme tady neměli, a když oni tam byli později, my se je tady měli, že jo? No, my jsme tam nebyli později, jenom já jsem tam pak přijel. No. To... Nevím, je to zvláštní. A však my vždycky tam přijedeme první, ne? Ne, někdy. Nám taky nešlo. Jedno, aha, no. Ale zkus do toho vstoupit teďka jenom ty, vole, třeba. Tak počkáme. A nic, kluci, nesahejte. Protože ještě nechoď na ten bod, co tam bude svítit. Tak já tam běhnu. Nebo ještě, že já se to auto musím tady donášet. No. Já jsem normální občan, jenom s tlumenou snajpou v ruce a procházím přes silnici. Jsem naprosto normální. Počkej, přes co procházíš? Přes silnici? Přes tu Jste tam? Jo, jsou tady týpci, hele. Teď jdeme. Takže, hele, Mejser, jasný plán, jo? Down. Udělej tam bordel a já si ho odchytnu dole, toho týpka zase. Jsem udělal. Tady si hezky dorukujeme RPGčko. Už prchá. Oni se sebe chtít odpálit, ne? A my jo, nic já nebude jsem dělat. netrefil garda. Dobrý. Tak. A jde zase spodem. A tady počkáme, než tady bude to auto a pak jak tady přijede, to bude takový černý auto. A už tam nechoď, jo, ať nechcípnej zase. Ale to nebylo, to bylo kvůli gardovi, já nevěděl, kde je. Ještě, že on teď bude říkat two shot, two kill. A ty už jsi začal zabíjet. Ale? Teď už jede asi. Pravo. Tak vole, teď je...
Jo, jsou to oni, můžeš jít. Mně se tady portlo auto. Předtím se na mě tady neportlo auto jako. No, já jsem to nestihl v běhu, škoda. Tak už jede, vole. Lesk se mnou vozem, ty vole. Au. Výborně. Už je to, hej. Bože můj, ty vole. Můj se nás dole počkat. Dobrý prasata. Je mrtvej. Jo, je mrtvej, jo. Máme toho, že? Ne, já už za mnou, já tě naberu. Dobrý. Já mám tady, Nebo zjívám nějakého já tady mám kočárek. Kamo, já mám shieldy, já tady zkusím nějak přejet. To je zas to. Stupid! Pardon. Ježíš, A my to máme do toho Co jste děti. udělali? Tady 30 policajtů. my už jsme to konečně měli, teď to zase nepůjde, vole. Ale já představ, že my jsme to měli počítali v tom vchodu už. Trigger, ty vole. My už jsme to měli třikrát, ale vždycky jste to měli vy. To kecáš. Ale všim si, že Já jsem dostal strašně velký damage od toho full damage. Jau. Kurva, drát tohleto. Ještě budu se objednat tu pizzu, to nemám žádný čas teď. Tak ji objednej, zvedni telefon, hej, Jakou pizza, objednáš, vole. Tak já se potřebuji ještě to číslo. Co objednáš za pizzu, Ando? Nevím. Asi Hawaii. Já si vždycky upravuju ty vole pizzu asi dalšíma 5 přísadama. Jo, on to tady, Jiřík si asi to dá. Na co počkej, co bys si na to mohl dát? Rajčátak, pepř a sůl, k tomu bílou polevu, kterou nebudu zmiňovat. Jo, sperma? To tam bylo naznačený. Takže já tam zase vběhnu. Sýr, ty vole. Ne, zase v pohodě si přejdem. Tu polevu najdete na Pornhubu v sekci gay. Lomeno mase, prosím, no, Ne, tam je složka a podsložka ještě vagi troubí, ale rozdává. No dobrý, no, všechno. takže nám to nejede, vy buzící, Ne, u vole. vás. Pane bože, já to mrdám, vole. Počkej. Až prdělé, ty vole. Ne. Nejede to. To už Dobře. Další pokus. Výborně. Jsou už dost. Jsem mušlý. You die. Tak Tyhle 19 minut tady, nebo jak dlouho řešíme jenom tady ten heist, vážení, jo. To ani není heist, to je setup, to vole. ještě rozbitý. No tak setup. My musíme počkat, nesmíme jít na ten bod. No, vy tam nesmíte, my tam musíme nejdřív jako první. No. Jo, a masku jsem si nevzal. Však vy jenom je tam odsniperujete, vezmete kufřík a jedete pryč. Ráči, dáme jenom je tam moc nepravozné kufřík. Hele, máte být chytrý a máte mít kurumu, vole, na to. U toho kufříku je 5 policejních aut. Máte mít na to obrněný vozidlo, vole. Ale počkej, obrněný vozidlo souhlas. No, Ruska pak. Ty musíš vystoupit a ten kufr. Já vím, ale tak on ti zastaví u toho, ty vystoupíš. Tak jdeš tam, no, tak půjdeš tam ty? Běž tam ty, Počkej, stoj. Tak já se ještě skočím tady pro to auto. Můžeš mi něco dobrýho poslat? Můžeš něco dobrýho poslat? Díky moc, jinak. Za co mi... Počkej. Nedám ti ba... Máme tady. Nebude moc, jako. Pozor na pravidla, no. Ne. Jsou tu. Dobře. Jdeme na to. Máte je tam? Jo. Připrav se na to, Mace. Já už se to Ne, nepodělal jsem to. Taky krok skočit ze střechy. A bože. A už tady začínají posílat taky, jako do chatu. Ale já bych Dobře ty, no. Ale dík, no, aspoň nějaký komentář. Jako. Give me those shits. Ti tam poslal, vole. Velkýho kokota. Na Twitchi, vole. To jako fakt? Jako fakt. Ne, nevidím tam. To máte s tím pornohavem, ty vole, do háje. Auto, jde. Ale jede. Jo. Já sejmu. Jo, Lulínek, no v pohodě. Tak jinak vítej, doufám, že se tu budeš bavit, občas je i něco jiného. Teďka momentálně zase GTA, taky Dauntless bude. Aha, no a ty tady najednou vyběhli. Vážně se vedle mě právě spawnují další auta, vám jebe, ty vole. Vám fakt jebe. Mě nechcípejte, hoši. Tak už mi dáme za těžké, že se nespawnují. Hele, jede ti tam.
Jo. Počkej, teďka se rozhoduje, kudy půjde. Co si, když to vezmeš? Když bude vrchem, Ne, tak spodem. Už. Žiju. Nice. Jeď. Easy. Ne, on se Easy zase klap, vrací čus, do budeš prči. si. teď už jenom Mihoši, my ho musíme sejmout teď. Jo, jede. Už by měl být u tebe. Já tady čekám, nebo? Ne, ještě ne, vole. Tak co tam děláme, Ne, je tady v nice. baráku. Ne, já nechci Nechoď tam přijít hlavně, do dveře. nechoď tam, jinak zase chcípne. A já vole. nechcípám, to Rano, chcípám. Jede. Tak pojď, vole, zmetku. Jo, už je mrtvej. Frodo umřel. Nice, vole, teď to neposerte, my už to máme. Už Hej, to prosím, taky Mejster, máme. najdi si auto a odejď od tam. No víš, Vypadni, ty vole, ne. Ne! Dobrý, na chvíli jsem u tebe. bylo těsný. Easy clap. Vezmeme si svůj pomeranč. Nevěřím, že toto máme, vole. No a teď přijde to nejtěžší, že Mejster bude ovládat buď letadlo nebo helikoptér. Ne. Tak se jsme budeme muset ubět na tu pizzu. Jdeme domů! To teď, hoši, budeme tak 50krát restartovat, vole. To víš, že... Přidej. Že Mejster, jak přistál s helikoptérou, je fakt špatný a tady budeme se To přistát kecáš, prostě na... přistal jsem na potřetí, ne na poštvrtí vlastně. Pozor, ale nejen při... Já vím, no. Jo, dali jsme to, nice. Ježišmarja. Prosím, že jsme to nedali. Dejte si papíry a běžte do prdele, nazdar. Do prdele To bylo v papíry tom boxu, to bylo nenacpeš. tak důležitý. To je? Mission Basset. Nice. Je to tam. Kdyby jsme měli Jo. písko, kámo, Cože, já mám bronz? Prosím! Master má platinu, teď nic neudělal. Dal jsem 2 headshoty. Tady se kurva něco pokazilo. No. Já teď riskuju svůj život, ty pro jeden Nejku. Policajty. Nejlepší sniper Jo, na tam jsem na jich víc streamu, čest, jo. tyhle, oni se diví, že jsem dostal platinu. To byl profi play show, my tady s tím hrákem se nemůžeme srovnávat. Já jsem zapomněl ty jeho profi play. Hej, čete, teďka se normálně fakt nasmějete. My mu dáme roli pilota helikoptéry a to uvidíte. Zmáškni, aby se spustil termo. Jo. Protože, hele, vy necháte, že on jak ovládá tou helikoptéru na numerické klávesce, tak on na tom přepíná scény na streamu, vole. Tam mám klávesou z Počkej, já... Prostě dělat numeriku? To musíš numerikou, jinak to se... Nemusíš? Ne, držíš levý tlačítko myši a... A pak jenom bude střílet, ne? No, Radši ho neuč nic novýho, vole. To máš pravý a enter. Jak už si mi zdrdává, jak to je děs to bude. Zombie, vole. Ta pusa vypadá, to vypadalo jak ropůka. Víš co, já si tady koukám na televizi. Ježišmarja, bacha, to Jo, tam ten bude nepouštěj, ty nejseraš. vole. Ten mám rád tenhle. Já bych se mohl převlít. No ještě tak já mezi tím, jo kámo, tady už se budu vybírat prachy, tak my to nějak vybereme. Jo, já nechci nic. Please, to Bank. Počkej, chceš si jistý, že za to všechno nechceš nic? Jo. Ještě to dáme na hard, jo. Jo, Já se dobře bavím, jako mě to stačí úplně, vole. Nikdo nám to chybí. Aha. Nice. A já jdu na záchod mezi tím, pak si objednám. Ej, neodcházej na záchod, stačí lahev, ty vole. Buď economic. Shift control, co shift Co bych control tomu a řekl, to ale k tomu fakt není slov. Haló, je někdo doma? Taky blonďák. Jako ty jsi takový blonďáček, neslušný. Já celý rozstřílený, já mám to v tom bílém. Doufám, že jste neměli žádný problémy. A ty, Váníčko. Jo, máš dobrý prsa, hele. Já vím. Já jsem prodal na Pornhubu další snímky. A teďka mám pro vás speciální úkol. Nezapomeňte vlastně lajkovat a hejbat s těma prstama. Chápete to? Jo, takhle. Bez přátelé.
O čem to mele, vole? Ho dabuju, ne? Jo, ovládání helikoptery, tak to dík. Ne, protože já jsem si přepínal, vypínal a někdo mi nenapíše zpětnou vazbu, tak jsem o tom nevěděl, kdyby tady Martin neřekl a včera se to stalo znova, že? Dneska taky, vole. Jo, a dneska taky. Jinak, s čím umíš líp lítat, s letadlem nebo s helikoptérou? No, já myslím, že tam nabídneme letadlo, ne? Ne, tam je oboje, že jo? Helikoptéra tam. Ne, tam je letadlo a je helikoptéra. Z lodí. Ne, jakoby tam jsou dvě role, jeden je pilot helikoptéry, druhý je pilot letadla, že jo? A dva jdou do vězení. Ne, 3 jdou do vězení, ne? Ne, dva. Hele, já bych doporučil, že já s Jirkou jdeme do vězení. Jo, souhlas. Já si klidně vezmu letadlo, a... No, dobrý. Ne, a počkej, bude mít- ne, počkej, Dej máš, Macerovi helikoptéru. Ne, dejte Ne, mi počkej, máš letadlo, ground dejte mi team, letadlo, bude sranda. máš prisoner Věsně, No. fakt je to tak. a máš demolisher. A to jsi všichni 3 jdou v tom? Ne, Demolisher je helikoptéra, to dej Masterovi, to má správně. Jo. Prison Officer to nek správně. No máme to dobře, máme to všechno dobře udělaný. Jak mám dát ready, když tam mi taky zas nejde ready, procent? hoši? Je to dobře rozdělený. Kolik chceš peněz, Vagos? Nevím, přiměřeně, kolik dáš, budu rád. 50 000 a my zdroje přidáme? Já potřebuji Jo. na to... Já bych mu On ubral, potřebuje, že on má level 18. já bych mu ubral už z principu, ale dobře. Já potřebuji koupit Tak tu mám na to ready, parcelu, vole. ty vole. Jakože Tak já jsem ten nepot, no. Martin, ten má dost. Jo. Ten, má, Já nechci nic. ten dostane nic. Ne, Já Martin, nechci nic ani. Martin dostane 5000, protože bude ve vězení a to další donate už nebude, že jo? Takže jak to můžu zapnout? Jo, vy musíte dát ready ještě. Ne, tam máš pod tím vším takový okýnko. Retardovaný. Já jsem třeba hledal půl hodiny to okýnko. Jo, stačí... Jo, počkej, já půjdu prisoner a... Ne, já chci být prison officer, vole, co děláš? No jen tak, no a já No, budu je to prisoner. dobře. Protecto Valium? Já nechci Valium, nebo... Takže, vole, chat, vole, teď se připravte, Macer bude lítat, vole. Help to. To jste ještě Ne. neviděli, jo. Počkej, ale já tam nemám... Já taky. Prison Officer. Tak předpokládám, že ty umíš lítat, že jo, ale Macer Ale to je jo. fakt. Nejhorší je, jak nás bude nabírat na tom malým ostrůvku. To tam nepřistane, to nemáš nic stát, vole. Musíte naskočit. Jenom teda nevím, jak to uděláme s čím? S tou hydrou, která tam po mně půjde. Hydra? Jo, no to musí Macer odstraňovat ty hydry, no. Jo, dejte mi náboje, bude dobře. Hele, Macer, oni tam po Vagosovi, vole, půjdou stíhačky, tak je musíš eliminovat o helikoptérou. Jo, a budou mít u toho aspoň nějaký popcorn, abych se mohl soustředit. Můžu zapnout. Můžeš si u toho zapnout Pornhub na druhém screenu. Proč to nemůžu zapnout? Co nevím. Asi mám asi vybrat nějaký bod, ne? Ne, tyhle to... Můj nejdelší rekord, co jsem tam držel. Mně prostě nejde dát continue, nice. To je to, nebo? No. Mně nejde třeba ani dát back, abych se ukázal zpátky na tabulu. Aha, ono se to seklo nějak. Je... Protection, ready... Tak to je asi kvůli té částce, hoši, jo. Musíte to rozdělit. Čti nám, vole, co píšou tvojí diváci. Ovládání heli. Na Twitchi nic. To někdo píše, No jo. a tam tady psal. Co je to KD Ray? Ready všichni? Není, vole, že jo. Vagos není ready. Ne, já jsem ready. No, jsi ready. Fakt? Nejsi, no. No, Teď, jsi ready. ne, No, teď nejsi, teď si. teď. Teď seš. Teď jsem, jo. Jo. No ne, protože já To už se sebe bagl, tady... kámo. To se Já už zabaglo. sebe tady už vidím unready, tak... Jsme jako- zase v píči, zase Je se tam to poklo. continue 0, 2.0, Já to vidím, však to jakože. vidíme všichni. Ale není to tím, jakože tady je maximum Ne, 40, 50. Co se teď děje? Já online, já jsem to musel vypnout. OK. Oh. Jsme zase tam. takhle zase načítání, kurva. Ano. No, jak se těšíš na Dauntless, první svoje herní zážitky, Martine? A velice. Jsem velice zvědav, jestli ti to opravdu jde, jakoby. Zabít s tebou nějakou příšeru musí být velký životní zážitek. To uvidíš, neboj. A to si ještě nehrál Pabík.
PUBG nemůžu... to bych si s ním chtěl zahrát. Jo, ale PUBG nemůžu streamovat. Ale... jo. My takhle ve 4 PUBG, to bych chcípl smích, jako vole, vidět Mejsra, jak tam prostě běhá, vole, to bych nedal, vole. On nejen běhal, on mě taky vždycky hlavně přijížděl. Ne, já jsem tě nabíral na rychlo a ty jsi to nestihl. To byla jeho oblíbená část, ne, to je před. Tak já si budu objednat to pizzo. Jak si objednej. Čak to udělej přes telefon, ne? Však jo, ale musím jít na internet. Já si taky jen zase zpátky. OK. A co máš teďka víc aktivní, Twitch nebo YouTube? Ale je to střídavě teďka. Tak kam mám jít, vole? Klidně, jestli chceš na Twitch a reaguju, já to mám všechno seskupený do jednoho, takže to vidím, že jo. Jo. Dobrý den, paní. Nejdřív nebudeš brát Boha nadarmo. Achy, jdu převlít. Že nemůžu dovnitř, policajti. Já nevím co ty, ale mě to pořád loaduje prostě, no. Kam se ti... Ale co bych mohl udělat? No. Je napojit se prostě jakoby na tebe. Jo, hle, už to jde. No to můžeš, no. Pro mě jedou policajti, ale to nevá. Oh. Bože. Jsem se chtěl převléct. Nikdo nikoho nezabil. Jo, počkat, kontrol je dolů, shift je nahoru, to. Nebo jak to je? Nebo bych to mohl hrát na ovladači, co? Příští stream. Hej, to já to na tom hraju, je to úplně pohodový. Já mám tu šatnu. Tady ne. Haste, plebik. Jsem si objednal to Havaj a přidal jsem si kukuřici. Aha. Kámo, na pizzando nepatří, vole, ananas, kurňa. Na to patří pořádná ženská. Jo. Ty vole, ale kukuřici ještě. Hej, ať něco, co to je? Jo, já se nemůžu na tebe připojit, protože tam máš plno. To je jedno. Kukuřice, víš, co je známý o kukuřici? Když už sníš, tak to je jediná potravina na planetě, kterou střeva nestráví a vykadíš ju, jak si usnědou. Tak přesně, no. To je velice užitečné pro život, hele. Já nemám žádný outfit. No. No, já zase půjdu pro tričko. Je ti zima, jo? Ne. Noční... Jo. Tak, úplně dokonalý, nemyslíte, vážení? No, i když... Já budu muset zase někdy na plastiku, hoši, tady. Já tak už jste tu všichni? No. Halo. Jo, já tu jsem. Jsme tu všichni. Dobrá, dotaz. Dali byste mi zhruba... Jestli to nevadí. 11 minut. No, musím pro něco rychle skočit. No jo. Dík moc, já se tím teda... Jo, samotný. Tak ale pohní, vole, trošku rychleji. Já v GTA Online. Loading. Já bych to udělal Já těch 11 minut, za 11 minut můžem zabít 2 potvory, že jo? To já to nemám stažený, Jak to, vole. kolik ti zbývá, cipe? 100%, vole. Ty jsi to nedal za celou dobu. Hej, fakt, hele, vypnem potom GTAčko, já to stáhnu během, hele, 10 minut a můžem to dát, já to dám na PS4, protože to bude lepší. A můžem to normálně zahrát. Já se jako docela na to těším, a už jsem chtěl stáhnout před měsícem, jsem se na to díval. No, tak to stáhni už. Ale musíte mě potom pomoct to nastavit. Já tě potahám, to není problém. A nastavit myslím jakoby, víš co? No, Epic účet máš, to se zmiňoval, takže není v tom nějak. Nemám. Ale to nepotřebuju, No, můžeš jo, mít, protože... můžeš to propojit s PSkem, že jo? S Xboxem a tak. Kamu, ať když to na štědr, vidím, jak cávci to lívujou. A umírají. No nic, já se jdu projet po městě nebo něco, ty ať tady to. Jo. A tak však zatím nás se můžou napojit ti, co chtěli s náma hrát. Jo, vidíte to. Nebo chcete dát nějaký závod? Já bych dal závod, já bych to moc jakože neto.
Okay. Že Atome, pokud to stihneš zapnout, tak můžeš s náma, prostě. Máme něco veřejně. Tyto apartma. To nás. To asi budu muset vypnout. Co vypneš? Ne, normálně, hele, dej home. Načítá se ti to, jo? Dej home a napoj se na Macera, on ti to půjde. Jo. Ono se jakoby, i když jsi v loadingu, tak ti to půjde přepojit. Někdo na mě vydal Nemusíš nic 7000. Atom Vojta. Nebo jsem dostal 7000. Kdo ti poslal? Tak to děkuju. 7000. Tak jo, to se mě budou lovit. Takže ti poslal 7200, jo. Defense, Jako- ubránit se. Nebo ubránit někoho. Vy jste hajzlici, vy na mě... Cože? Oni mě budou... Já vůbec nikdy nevím, co ten chlapec říká. Já taky nevím. On prostě blbý. Bude nějaký hovna teď. Ušuj. Oni mě tady budou lovit, jo. A pokračuje v tom. Však po tobě nikdo nejde, já tě vidím. Jsi měl vidět předtím. Mejstříku, No, co se ti děje, chlapče, komunikuj s já náma. mám strach. 7000 babek. Ti poslal to dej to, někdo. Zdůř to vykuvitej. Vidíš, že ona se ignoruje prostě. Neignoruju, když s váma mluvím. To dej to. 7000 babek, jo. Ne, tady v GTAčku. Tě někdo dal za tebe bounty? Jo. Jaký Vojta, vole. Tak zdrhám. Ajajaj. Doufám, že ten chlapec opravdu přijde do těch 11 minut. Že jsi řekl zrovna 11, ne? No 11, proč neřek 12, že? Že jo. Se loaduje třeba mega dlouho, já jsem se už znovu napojil. Druh missionu. Ne, ale on šel, já nevím kam šel, ze psem nebo Jo, on chodí venčit pejska. to by zatím přijde však Pizzando, že jo? Tak on cápkyně říká do půl hodiny. Cápkyně, přestaň to říkat, vole. Cápka ještě zkousnul, ale cápkyně už ne, vole. Capkaně. Hele, co tam děláš, Mejster, u toho týpka? Já jsem ho šel ochránit. Neslušné věci. Tak co, bude nějaký závod nebo něco? Tak jak chceš, hele. Můžem. Já bych to dal tady v tunelu, nejlépe. Yikes. No, já jdu za tebou, už jsem u tebe. To bude závod všech snů. Tak počkej, mám založit rychlý závod, teda? My 4. Můžeš, no. Tak jo, jdu na to. Ty jsi ready, Jirko? Ne, mám loading. Jo. Jeď. Co ke mně se dáš, more? Jeď pro pizzu do kina. Čím na ten, hele, na ten zpátečkový skill. Tak Adam aniž by graben. s náma šel Ty- klidně, teďka jako třeba i závod. Hele, nebo tak. Adamos, pojď s náma, hele, dáme něco. Hej, napravo, pod dálnicí je kamion, nebo co to je? Cože? Mám nějaký kamion, vole. No Hej, po nás jde kamion, ty kokote, vystup, po nás odporáskne. Co ti jebe? Dobrý, nejde po nás. Ale já jo. Yes! Ty jsi ho sejmul? Ty vole, ty jsi jiný profík. No víš, to je ten kačer. Počkej, tak toho jdem ještě šikanovat, hele, jedu po něm, připrav si bouchačky. Jo, můžeš s náma, Tome. Mám odměnu. Máš připravený kvéry? Ty kokot. Jenom to, Připrav si kvéry, hele. jenom se na nás připoj, jsi ve friendech, tak můžeš. Pojď, vole, střílej, Hej, vole. tady není ten kamion. Střílej, sejmi ho. Tady je týpek před náma, vole.
Tak složitě. Pěkně, vole. Prachy! Jo, běž si pro ty peníze. Vždyť se sebral. Ne, nesebral. To je kafe pitomý, vole. Ještě jednou, kámo. Ne, promiň, nech mě, prosím. Zabiják mízy. Tak co, mám zložit ten závod teda, nebo No co? můžeš ho založit, počkáme na Atom a asi to nejspíš spíná, takže. To je dobře. Tak já to teda budu se vypnout, protože je zajímavé tady sledovat to. Já bych šel na ty 3 hlavy, co jsou tady na mapě. Kde? Doprava teďka zahni. To jsem si mohl dát tam Marco Polo, ty vole. A kam dál, vole? A tady na další doleva. Teď. To, A tady něco uprost, tady, stoj. To přejel. přesně to jsem si chtěl. Já ti tam dám waypoint. Teď se tady dívám na ty pice, ne? A chtěl bych si objednat tomato. To jsou ty oranžový maso. hlavy? Zelený, já je mám zelený. Ale bengapu. A jo, už to vidím. Kámo, tak tady to je mnohem lepší, to si mi vůbec nevypohávají. To je jiný odběž cesty. Kde to je? Tady někde to má být, no. Jo, tady. Co to je, vole? Nevím. Motorové války. To je jako mimoňský války. Tak jdem na to? Honem. Já můžu mi dát sumo, kámo, sumo můžu. Na tým. Jseš tam? Já tam jsem. Dobrý, tak ukáž, vole. Jo, jsem tu sám. Takže Atome, klidně se připojíš, samozřejmě můžeš přeze mě. Ne, já... Tak ale klidně se připoj, vole. Nebo Já doufám, že si ta zapkně zapsala správně moje je to pro 4 až 28 hráčů, tak nebo... Dobře, tak počkej. Dobrý, jdu se připojit. Cápkyně, vole. Musíš mě pozvat, pozví mě, vole, jinak se na tebe nepřipojím. Ne. Ještě můžete na mě počkat, já to budu mít naštený. Jo. Co beru? Pozví mě. Pozvu. Když by byl mega happy. Takže invite. No a to je tak všechno. Ježíš, ty posíláš to. Hej, on vždycky nás posílá přes social, vole, než přes mobil. Prostě. Tady nemůžu dát mobil. No ale, no to je jedno, to je nadlouho. No. Ty tam můžeš kliknout jakoby na invite, no to je fuk. Jsem tady, ne? Jo. Ještě počkejte, já mám loading online. Dokud to nesetnu, tak to nejede. Bez času. Vyvážení týmů. Kolik chcete kol na vyhrání? No já nevím, by 4 třeba. On 2 stravenky za 80. 2 stravenky za 80, takový kola tady nejsou. Hele, Vojta už je tady, vole. Jo, Vojtíku. No, super. A Tom Vojta, vole. Tak, kamera log, rádio nic. OK, na to se pojejí lidi jak vsteklí. To jo, no. Mortal Kombat časový hodinky. Mortal Kombat, vole. Ale už nám běží čas, měl by se spichnout. Rychle, vole. Máš 50 vteřin. Dobrý, kámo, ale to stojí 2 miliony. Jirko, máš 50 vteřin se napojit. Spíš bych řekl tak 20. Online. Ne, 50. Ale prodloužit se to nedá, že jo? Dá, vole. Jo, time, noon, night, correction, ne. Hodinky času. Extant time, to je Ečkem. Jo. To asi nebude. Jo, už to prodloužil. Kolik mám teda teď času? 50. 40. Tak. On to prodlouží o 50, já nevím, co dělá. Jo, mám to. Máš půl minuty. Join game. Yes. Tak ready. Dobrý. Hell yeah, baby. Confirm. Hele, plán je jasný, nevím, co se tady bude dělat, ale všichni jdeme po masérovi. Level 4, tak to jo. Matchmaking. Hlava mašiny 10. Můžeš to klidně už zapnout, hele. Jo, já bych rád. Teď se to zapne.
Halo, Defendenu se tady nepojeli 2 hráči. No, ono to bude na ně čekat. Ne, wait, jo, čekáte, joining. Dobrý, Jdem. Jo, on je to na 2 týmy, hele, tak půjdeme všichni do jednoho týmu. Oh, S kým jsem? teď. S Adamem Vojtou. Já jsem s Vaderem, tak to jsme Vy jste prohráli. spolu, vy štětky. Jo. Dobře, to je jedno. Hele, Adame, jestli mě vidíš na streamu, vole, tak musíme zabít Macera, jo, o nic jiného nám nejde. Jakou máš barvu, vole? Chudák, tady purple tady. Oranžovou. Hit machine. Tady je chudák sám. No. Jo, no. Zduř flexi, vítej. Jo, já umím napsat Elko, neboj se. Ty jsi 4 loser. Počkej, my budeme. Jo, Motor Wars, co to je, vole, vlastně? Motorový války. Já chci skákat, kámo, já umru. Já taky nechci skákat, vole. Tak pojď. Už se od... Tím se otevírá parák, sakr práce, sakr, kámo, defy. A jo, ty musíš dopadnout jako k autu nějakým. A Mazery, tam o mě pleskne, ne? Já ne... Ty musíš dopadnout k autu a potom se musíme ty seš vlastně flexa, vyřadit. vole. Jasně, to je docela dobrý. 2 padáky. Je! Já jsem ztratil padák. Já jsem se zabil. A, Hahaha, boťáci. He's now spectating. Já jsem... kdybyste uměl napsat prdele. aspoň. Jak se mohl zabít? Jak se, jak Ostrom prostě, já jsem nepřistál, že jo. Nifejku... Ne, Ono ho to asi brzo nice. zabanuje samo. Nekam. Já jsem profesionální glider. Ahoj Bedvíku, zabanuj Řidič. toho Flexio, dej mu perma, díky. Co napsal? Je tady urážky, Je prej jsem gay, kámo, ještě to neumí tak jo. napsat guy. Tak třeba ti napsal, že jsi jenom guy jako chlapec, vole. No, to asi ne. Dej mu to nám dočasně a ať se polepší. Vůbec co to je, kde jsou? No, já jsem to posral, ty vole. Sorry Vojtou, ale příští kolo je dáme. Hele, my víš, že bychom měli být spolu? Hej kámo, myslím si, že mám nejlepší auto asi. Jo. Já si myslím, že mám nejpružnější auto z celé GTA vysazení. Hej kámo, mě to nestřílelo takto jo. Pěkně, vole. Myslím si, že mám nejlepší auto z celé hry. Já bych měl asi vystup... Síplc jako buggy, no. Oh. Aha, další. Ale my máme být spolu, ne od sebe, ty vole, já jedu za tebou. To já jsem měl auto pro jednoho. Tak jo. Ty bys mi tam poslal 3 rakety, jak jsou mrt. Co tam trolej? Kamera v akce. Tak ten je mrtvý, on nemá šanci, on potřebuje nějaký lepší auto. Co se stalo? Už to dohráli? Jo, vy máte tohle, už končí čas, Hoši, měli byste pohnout. To je jako by, a ne, to je zóna jenom, ne? Jo, to, jo, jsi jo. mimo zónu. Koho sledujete? Tebe? Ne, Atoma. Vojtu. Koukám, ten už to asi Je mrtvej, pařil. protože on nemůže střílet, co? Nemůže no. A pokud to... To je docela řidič. Jas. To bych si vzal aspoň tam to auto, kámo, nebo prostě to, jak jsem měl já, to střílí rakety, má to minigun a můžeš to ovládat jen ty. Jo, to je dobrý, no. No a oni mi ho rozstřelili na 3 rány.
Tak to asi má papírový pancíř nebo něco. No a ještě to měl pancíř, no. Jo, teďka půjde dolů jak maser, koukej. Jak masa. Ale už po něm pálí, vole. Tak bych si přestoupil, kámo, oni stejně k němu přijedou. On střílí z pistolky, tak to jo. Co kámo, teď to vybouchne. By to měl otočit, Bum. jo. To asi nebouchneš, jak má Insurgenta, že jo? Mission failed. Try again. Loser. Los. Ale mám prachy. Píše něco Vojta? No, Vojta nepsal nic zatím. Okay. Jako předtím jo, ale teďka ne. Hej, hlavně jeden z nás musí vyhrát, nesmí to vyhrát tady ti zelení idioti, vole, No žabáci. tak to někdo... Jako třeba já musím být na té korbě a Jirka musí být se mnou, že jo? Replay nebo? A jo, to bylo jenom jedno kolo. No. Hele, Motorvar. No, jenom je to. Replay nebych dal. Tak ono je to jedno. Replay. To je to stejný, že jo? Všechny jsou stejný, on se mění mapy. Jo. Dáme tohle vzduš. Jdeš ještě? Jo, je tam. Říká, a najednou mi to odpojí, ty vole, fakt dobrý, nice. Jsme mohli dát ten replay v tom případě. Tebe to odpojilo? Jo, tak já mám GTA Online, že jo? Když to zpět, to je dobře. A teď. To. Ne, seš tady Jak se máš mnou, GTA kámo. Online? Jo, nice. Ale jakože odpojilo mi to. Vyvážení týmu. Tak. A můžeš to tam dát na ven, no na kolik kolu Tady chceš. jsou jenom jedno nebo dvě, víš? Dej dvě, vole. Tam byly dvě. Kamena log, third person. První pohled. Dej tam, hele, dej tam first person, to bude, hej, dej to tam, vole, to bude prdel. Ne, kámo. Dej to tam, bude vole, kámo. nejhorší. Já jsem to lívli. To nevadí, 2. No, pojedem spolu, se nic neděje. Mejser, dej tam first Už person, nemůžu. fakt, vole. A příště to napiš v jedné zprávě. Start. Jo, to máš na toho Fixiho, že jo? Ale nevadí, klidně píšte, pokud vám to vyhovuje, chcete být rychlejší. Já jsem sám, OK? Prostě po jednom. My jsme všichni sami, No, já vole. jsem dal- No tak to bude Já jsem prdel, dal vole. vyvážení. Tak to bude sranda, vole. Tak ready. Počkej, jakou barvou je Mejser? Dobrý, takže jdeme po zeleným první, hoši, jo. Když to chce napsat takhle a Crazy vyhovuje, nemůže tak sebe vsadit. příště jako je dobrý to napsat v jedné zprávě, ale mě to nevadí, čím víc zpráv, tím líp. Hlavně se nesmím zabít teďka. Je. Let's go. Let's go. Zelený tým vyskočil. Nabírám rychlost. Ani nevím, co chci. Otevření padáků za 5 vteřin. O, to je taky pravda vlastně, Béďo, vidíš. Koprčice! Málem Já neotevřel chci to padák. nejlepší auto, kámo. Jo, já mám kilometr auto daleko, hoši. Tak tam skutálím, to bude rychlejc. Co to je za auto? Do prdele to nechci zrovna. Nestačí Pěkně, otevřít Mason. tabák. Já tady mám kámo normálně raketomet, Ta- raketomet a ještě padák. to auto, takže kdyby se něco stalo mimo autíčku, tak si můžu vzít raketomet. Se plesknu o strom, ne? Ne, o skálu. Stane se. Nechápu, jak někdo může umřít, když ještě letí. Já jsem neletěl. Nechápu, jak někdo může nabourat. Do vody, ne? Ne, do vody. Lehčí Do vody přistání. ne. Počkej, já to musím nějak naplánovat, co chci, ale vlastně. Je tady nějaký chci. zmetený Jirka běhá tam a zpátky. Aha, no, tam má zpátky, asi jdu pro auto. Ty kokot. Tak.
Ještě se půjdu taknout ten tady do RPGčku, kdyby se mi náhodou něco stalo. Jo, co to máte? A my měli jste... dva? Tak jsem tu za... Jo. To bylo rychlý, ale. Pojď, smrá. My teďka jenom dohrajeme Ne. Pohodě. Protože, ale takhle ti to říkám. Tady musíš se skočit padákem, jo, vzít si auto a masér, ani neseskočil padák. Co kecáš? Já jsem se skočil, ale byl jsem vysoko, pak jsem chtěl skočit znova padákem, jenže jsem nestihnul otevřít padák na metr nad zemí, že jo. Takže asi tak. Tady bych to mohl vzít zkrátka. Loadingy jsou hrozný na tom. To jsou, no. Ne! To je třeba nejlepší auto, kámo, tady tohle vyjede i z vody. Co máš toho pásáka? Tak nevyjede, no. Dělej načítej. Tak já mám RPGčku, ještě že jsem si ho vzal, kámo. A zase běží, když se na něj vážení podívám. Jo. Já jsem měl to auto s takovým miniganem a ještě s raketometem a to dal ještě bomby za sebe. Jakože kdyby něco, tak mám pistolku a raketomet, takže bych si netroufal. Jo. Já si troufnu, hele, já jsem taky pozbíral něco pod... Tak já vám prozradím, kde je v lese a snaží se najít nějaký houby, jo? Počkejte, nejte tam blíž, jo, tak to se mi mnohem víc vyplatí. Jo, tak co je s tím? Tyjo, já už tady budu mít za chvíli první střed s Vojtou. Já si počkám, než se pofajtíte a pak nebo... Jo, Vojta jede k tobě, jo. To nechám tady. Vidím, no. Ale počkej, já mu jedu sem. Protože já jedu pro jednu věc, kterou fakt chci. Kamo, to že tady budu mít zónu. No a to auto není v zóně, ne, ještě, no není, takže jsem úplně zbytečně šel. Tak vysedáme, vole. Filtro. Prosím, ať to tam jde. Hej, on už je tady ten smrt. Do prdele, tak teď to bude ostrý. Jo, je mrtvej. Ano, přímý přenos jsem vám tam dal. Já doufám, že to switchuje kamery už. Tak je to mezi náma, ty šuly brku. Jen počkej. No ty počkej, vole. Doufám, že za tohle zase YouTube neřekne, že dostanu ban. Do mé káry. Kde to je, vole? Tady. Oh yeah, baby. Tak pojď. Ježiš, prosím, ať je v zóně, ať... Homing? Proč je vyplý homing? Tak... Jo, počkej, tak co je, vole? Jo, tady. To auto je prodal, že to je špatný, já bych potřeboval. Do prdele. Takže se rozkřápal. Tak kdo pak to z vás vyhraje, hoši? Do tě, vole, otoč se, ty šmejde. Já tam na vás nevidím. Co děláte? Easy. Jak kdyby se tam nesekl v tom kanálu, tak jsi mrtvej, chlap. Hej, já jsem do toho nemohl nasednout, opravdu. Já mám 18 stovek. A jenom 8000, to je víc, jak kdyby jsem prodal 3 auta. Jak on to vždycky přepočítá na auto? auto? To přepočítává, jo, tohle auto jsem ještě to nešlo, no, tohle jsem ještě nestačil prodat. Ty jsi úplně výhodu, ty jsi na to Deluxo. To nebylo Deluxo, to byl ten Night Rider, ne, to bylo to s tím padákem, no. No, ale já jsem se šprajcil prostě v tom, že jo. Já jsem se myslel, že letíš padákem, ne, jakož to. A to bylo na tom autě, že jo. Jo. Já mám ještě druhý kolo. Tak já si dám šanci, vážení.
Hele, hlavně dopadni, prostě musíš otevřít padák. Jo. To je jasný. Kam by jsem mohl jít pro nějaký autíčko. Ty kráso, pása. Až se chvilku počkám, až budu trošku víc nad zemí. Oh yeah, hej, tak to jsem přesně chtěl. Teď už jenom najít nějaký kvér a jsem v plnce, hoši. Jo? Přímo k autě? Aha, no tak do vody. Úplně. Teď ještě Já označíme mám- nějakou zbraň. Já mám úplně na prd všecko, protože... Tyhle, já mám zas pitomý vozidlo. Co máš, vole? Bez tak to moje auto, co jsem chtěl. Jo, to co může na vodu mám. Do prdele, já jsem to malem utopil, dobrý. To otoč. Jedem. Tyhle to nevěde kopec vůbec. Do prčic. Granátomet, aha, co je? Kombat MGčku. O, tamhle je něco. Ty kráso, co to je? Ježíš to... Co to? To kdo už žije jenom? Žijem všichni, ne? No, já vidím, že jen 2 žijou. A 3 žijou, ale... Nějaký... Tady má být... Aha, to se beru jako když přes to přejedu, nebo co? Jože. Ne, musíš vstoupit. Jej. To je klasický. Tak po kompu jdu, hele. Jo, zduř Jakou barvu zatím, mají zatím. starou? Růžovou. Jo, dobrý, fialovou. Aha, no, dobře to ti bylo. prásnul Mazer. Ježíš, pardon. Jsem nechtěl. Počkej, jak si tě mohu označit. Já jsem tady v nějakých skurvených horách a nemůžu se odsaď dost. Ještě se mi to usápne, jako. O. O. Tak pojď. Asi za to vlíz, nebo k čemu to je dobrý? Ne. Hodilo by se, kdyby šli rozstřílet mosty. Yes. Ale když to vypadá, že to má pancíř, má to pancíř nebo ne? Tak já nevím. No pohoď, vole. Na co čekáš, vole? Já? Já ne. Až mi to otevřelo auto. Dive, nech toho Jirku na pokoj, chápeš to? Ty šmejde, co děláš, vole? Ne. Jsi mrtvej? Ne. Ty vole, kolik toho chceš, těch vole střel? Hele, už je tady další, vole, rychle na ně. Ty šmejde.
Au! Zabil jsem tě? Jo. Skoro. Nice. Ne! Easy. Já měl zůstat v tom autě. 14 600. Jo, Tu máme skoro už pár těch aut, no. tohle není špatný mod. Easy. Pokračujeme Prison Breaku, Jo, pánové. ještě dáme jednou, dvakrát a pak se přesouvám. Ok, já se budu podívat, jestli už tady není cápkyně. Ježišmarja. Cápky. Jak to kliknu? Lonely, lonely, lonely. Co mám dát? Nějaký haste, Hej. nebo prostě nějaký haste tam nacpi. Takže mám dát free mode, jo? Jo, dáš free mode, já se přesouvám taky do free mode. A přizvi všechny. Volal jsem 18:13 a už je 18:48. No, to je divný, co? Už je to víc jako, počkej. Dobrý je. Asi tak o 2 minuty. Aha. Oni si jednou zapomněli moje číslo, ne? A já jsem čekal třeba hodinu. Tak oni tam nemají jenom tebe, to je jasný, že jo? No ale kvůli tomu, že si napsali moje číslo. Jo, takže ho nenapsali vůbec. Už to zakládej, No, dělej. blbě si ho napsali. Musí mi poslat ten... Motor Club. cápek. Lester. Over. Jo, jsou dostupný, jo, jsem přidával i ty války, to tady nebylo. Motorové války, Motor Swars. Paimon zase. Kdy to nepůjde. Bože. Nepřetáčej se, teďka nevím, kam jsem to jel. No, tak jsme ready na Prisona. To já čekám. Čekám, než mi pošle ten... cápek to. Ty se to nezbavíš Ne. dneska, ty vole. To si radši lehnu na střechu. Zoom. Jo, už mi to poslal. Hurá! Jsme tady všichni? Jo? Jenom abych to tady měl, že jo? Takže start, hej. To bude půl milionek. Cíplo mi auto ve vodě. To je divný.
Zabředlo do bahna. Jo. A co hraje ten? Hraje On tady... Vaggy. No, já už teď čekám. Vaggy čeká na nás, jako. Hlavně na tebe, až ti tam prej pošle nějaký cápek něco. No, tady je všichni invite. No já už se tam pojím. Já jsem dostal 6 inviteů zároveň. Tak to musíš najít, no. Takže pánové, hele, je to tu, připravte se, je to opravdu tu, jsme ve finále hejstu. Takže naschle za 4 hodiny. Jo. Okay. Jo, díky, že jsem si nedokoupil heavy armor, ty parchante. Já taky nemám, ani náboje, nic, on to tady. Já jsem pak, kdy někdo to stihnu. Ty jsi helikoptéře, ty nemusíš mít, Já jsem v letadle, ale taky dostal. Dobrý den, pane Blonďáčku. Tam to nepotřebuješ. Že se tady čekáme, počekám až teďkom, protože mě zavolají, ne, že pizza. A my budeme v tom vězení. No to nemůžem. Já bych řekl, že ani ve vězení nebudeš a přijde ti pizza a řeknou, hele, omlouváme se ti, ale dřív to nešlo, víš co. No později taky, ne? Tam seš? S náma. Ty vole, ten blonďák. Co to máš pod vokem, tam se ti vysral pták. Má prostřelený koleno. Já jsem jedinej, vypadám jak chlap, prostě rocker. Ale se nepotkal. Ty máš aspoň pěkný prsa, ale to poslední Macer, vole, to je strašný. To je nejdokonalejší mis celého GTA, chápeš to? Se vám nelíbí copánky jako šoči? No, ty copánky jsou špatný, on ten ksik bych to... Čum na ten ksik, čumte na to. To vypadá jak kavo, ropucha. Jak ještě, jo, jak prostě nepořezaný, ty vole. Z každého kousku úhlu a náhledu jak Ken od Barbie, vole. Vypadá moje postavička nejlépe. A vždycky nepoznáte, jestli jsem to já. No, jak se, furt na ně koukat. Právě vždycky. Jo, čum na něho, vole. Tak ale nastav to, jak jsme si domluvili. No, možná je to dobře, ne? Není. Odměna 500 000 max, jo? Demolition je ten, je Macer. Jo. Já jsem profesionální pilot, který dostane... No, ty jsi pilot, já jsem police, teda prison officer. A ready. Ne, nemáš to nastavený? No. Nemáš. Nemáš. On dostane... Počkej, takže... Jirka dostane 300 000, já nedostanu nic? To neser, ty vole, ty máš... Tak? Jo. No proč tam nemám odměnu? Ale nedal jsi to nějak blbě? Už mi volej, tak počkejte. No, jsem to říkal. Já jenže... Neříkal jsem předtím, že nic nechceš? Já nic nechci, ale... Že to dal tobě a nemá se. On asi to jenom neudělal. Já pak nic nepotřebuju. Dobrá, no. Jo. Zurstorm já nebudu dávat ready, jinak ono už si to spustí. What you gonna now? A tak nula je nejvíc, že jo, tady v tom. Nestratím nic. Takže Macer, víš, jak budeš ovládat helikoptéru? Jo, řeknu, hele, nahoru, dolů. To jak to bylo u toho jednoho streamera, nebo v nějakém videu, ne, to nebyl streamer vůbec. A on ovládal PUBG schválně takovým beta testovním ovládáním hlase, voicem, no. A... Fuck jo, to někdo udělal. Střílej, kreten. Tak si to pojď vzít. Hned jsem tady. To jestli uděláme, tak fakt jakože neuvěřím. Už to opravdu ne?
To šel až zase zpátky do ty pizzerie, nebo co? Vážení, po tomhle, pokud to zdárně, což nečekám, zvládnem. Jsem tu. Ale o to tady nejde. Výborně, tak. Tak můžete dát redy. Já mám? Ne, podívej se znova na jména. Co? Podívej se znova na jména a na odměnu. Jenom 50%, vole. WTF? No to udělal záměrně, ale nechtěl. Co? No procenta, vole. Podívej se na maséru odměnu. On potřebuje nejvíc masér, že jo? Mně stačí, když bych měl 50 000, jako. Ty to furt nevidíš, Ne. Jirko, on má 0. Jo, aha, Jak dělá, ne, vole? Aha, já jsem si toho nevšiml, pardon. Já jsem to dělal podle toho, jak byly ty postavy předtím, že jo? Že jo, protože já jsem viděl Martina přesně tam, jak je Mazer a Mazer ale dej mu víc, Mazerovi. Ne, poslouchej, ty musíš taky něco dostat, nebo se nám to možná nespustí, ne? Jo, spustí. Jo. Pustí. Jo, takhle. Ale masér bude bohatý. Daš. Počkej, ale tak 50 000 mu mohl dát, že jo? Když bude ve vězení. Já bych dal rád Enter třeba. To už zase nejde. Ne. Nejde, tam je prostě 0 vteřin. Musí to být... Ne, to máš, hele, dejte všichni ready a... Já si myslím, že to musí být rozdělený u každýho. Jako. Myslíš? Ne. Zkuste to. Ček, Já my si to taky máme myslím, dobře. že nemusí. Tady by jako přesně obě taky okýnko malý. No, objeví se akorát tak prdlajs. Prostě to nejde. Tak znovu, vole. Rozděl tu odměnu. Kámo, tak to je devůně. To je trash, vole, no. To je hezký auto. Počkej, tak já to zkusím založit. Dobrý nápad. Ne, to je úplně jedno, hele, fakt věřně. Jirko, zkus to ještě jednou, protože my jsme jakoby, budeme u tebe, že jo? Akorát já mám ten... Má pizzu v puse, takže nemůže. Máš loading, ne? No já taky, jo. Já jsem odšel z baráku, protože tam nechci, kurva. Hele, až to budete někdo dělat, rozdělte do každému nějakou částku. Jo, zkuste to. Ale to fakt na to nemá vliv, ale OK. To? Já už to zčernalo. Já to budu kontrolovat, pokud to tam bude hned na začátku, Oleku, nezlob tak se, pozívej, rád bych ti to přijmul, ale nemůžu teďka. Pozívej, rychle, vole, Jirko. Mám scénu. Má scénu. Počkej, ty jsi scéna. To je scéna. Já mám zase sucho v puse a nic si z toho nedělám. Zase armor, kámo, je $400 každou toho kus. Martin mě pozval. Máte invite. Nemám nic. Máte invite. Ne. Až teď. Jo. Už jo. Jo, musíte zavřít telefony, jak to nepřijde. Tak co? Další Chce rychle náboje. Jo, chci. Máme všechno. Nemám nic. Okay. Ty nepotřebuješ, ty jsi v helikoptéře, ty si to nevylezeš vůbec. Ale tak můžu si dokoupit, ne? OK? Můžeš. Víš co, nemůžu být tak lehkej, abych hnedka spadnul. Herbal. Ty zase čekám 10 minut. Ne, to můžeš teď urychlit už, ne? Dobrý den, pane Blonďák, jak pak se máme? Nejde to. Jo, on vlastně kdo to založí, tak možná, že jo. No, ty to můžeš urychlit, vole, Jirko. Nevím, vole, to víš Enter, mezerník, nevím teďka. No to mačkám, Enter, M, F, kámo. Nic Přeji nefunguje. celou klávesnici, jako když ji čistíš koštětem. Zkus Alt F4. Jo, to myslím, že bude fungovat, tak já to dám.
Ne, schválně zkuste to rozdělit, aby každý měl nějakou odměnu, že jo? One of you is going to intercept the transport, make sure it doesn't get there. Two of you are going to be taking the prison bus and making your way into the facility in Vidíte ty konzervy tam nahoře? To je vaše první místo. Taky konzervy, ty A vole. druhý místo musíte najít otvírák. Na konzervy samozřejmě do prčic můj jazyk se zakoktává. A ten najdete ve věznici. Takže se musíte rozdělit, hoši. Udělat takový kolečko i kroužky. Překládáš level Google? Ne. Ty vole, ten tvůj ksicht fakt taky, ale teda. Jdeme na to, jdeme na to. Nechcou na mě. Tak. Ale buďte rádi, od Jo, teď včerejška to nemůžeš moje dcera špatně. vylepšila, jo? Tu moji postavu. Koukám. A je tam zase continue 0, 0, 0. Jo. Kolekce. No to je jedno. No, není to jedno. Ty by se právě pod tou tabulkou modrou mělo objevit takový okýnko. A ty tam musíš najet to Jo. tím kurzorem, nebo ne kurzorem. To tím okýnko vaším- tam není, no. No však to si nebo já to tam vidím. No to asi je rozbitý, nebo já nevím, tyjo. Zase, Demolition nemá žádný prachy. A ono nechce. Ale tak, je tam, On nechce. tak mu tam třeba dejte 10 000 nebo kolik to jde, tyjo. Zkus to, no, tak zkus to, třeba to jde, tak třeba to musíš udělat něco. Jo, Mhm. tak nic. Nejde. Hm. Tak poslední možnost je, že to založí teda, vole, Vagis, no. A zkus to. Tak zkusíme. Ty vole. To je námrt to GTAčko, oši. Vážně ne. Červená se no. Já se jdu snad projet nebo něco, nešli to. Hele, oni tady zůstali policajti. Autobus, počkej! Pane policajt! Sejmuli. Ať jsem ti nic neudělal. Už na mě tahá bouchačku. O, to je pěkný. Kde je ta suprová místnost? Tady. Zavoláme Dementovi. Mejzre? Ne. Jo, vada. No. To je Anknov. To máš ty? No asi ne. Zase na mě někdo Tak co bude vyhlásil nějaký bounty, ty invite? vole. Měli byste mít všichni To už invite. mám. Jo. Se zvýšilo z 5000 na 7, vážení. Tak prosím, ať to funguje. Já už si ten armor nebudu kupovat, kam já jsem takhle přišel asi jako 4000. Já si ho koupím klidně. Tak kdyby se měl tolik peněz, kolik máš, když bych si koupil. Tak můžem? Můžeš. Jo. Flashou nechce být aktivní. Ach jo, chudáček. Jak se tomu říká, on má trauma z toho, že má pojízdnou prodejnu na hlavě. Čuky čuk. Hej, chápete ho někdy, co on začne říkat? Se bavím o jeho hlavě. Pojízdnou prodejnu.
Got a bit of a problem. Some asshole got Ty wind vole, that we were up tohle jsem ještě No, neviděl. pane, my už jsme se viděli No a jde to párkrát. přeskočit, vidíš to. Na mě to nešlo. Hele, 4,5 minuty. Jo, hej, a najednou to dekám, končím, tam má 4 minuty. Já dám ready. Počkejte, já mám pořád to video, volové. A já ho nemám. Já mám to video. Se čeká na tebe. Jo, takhle je to dobrý. A ještě ty peníze. Jo. Takže by. Zár, seš taxi. Čauko, vítej, ahoj. Souhlasí? Jo, já bych řekl, že to stačí. A co ty, Marťas? Jako mě to nevadí, že jo, já kdybych chtěl peníze, tak... bych je mohl. Marťasovi bys měl dát... Pane prisoner officer? Ano, já se snažím, já mám furt to video, hele. Já si dám ještě teda tu pizzu. To stihneš dožvejkat, možná ještě Mám to, semeleš, přemeleš. Můžeš stihnout si objednat další celý 2, víš co. A hlavně si na to nedávej na ananas, jo. Joj. Tak co, dej ti to? Vydrž. Pořád tady běží timeout. Continue. Jo. Jo, dobrý, nice. Konečně. Jdeme na to. Je musí nějaký sexy oblečení, samozřejmě. Ty vole. Jirko, ty vypadáš jak, vole, jak totální buzna, vole. Co to je? Tak jo, a Maserek je schovaný radši ve stínu, ať ho není vidět. Tyhle tady nemají nic, co by bylo sexy na tu holku. To je hezký, tak buď ty nás nebo pič. Jo. Já se nemůžu říct nic. Jsi prostě prisoner, co bys jako chtěl? Chtěl bys košilku a kabátek? Ne, on by chtěl mašličku. Jo. Let's go! Kde mám auto, vole, jo tady. Hele, tohle je moje. Nelez do toho, ty čupko, už to zase krade, vole. Pigdivo, huby! Mejsere, vole, já nejdu s tebou, Počkej, vystup z mýho auta, tady mám vole. auto, tady mám auto. Já potřebuju svoje auto. Tady mám auto. Pane bože, já jedu s ním. Nepotřebuješ. Ježíš. Děkuji. Počkej, Smetek, To je vole. strašný, ty vole. Co to je za dementy tohle? Tak můžem. Jirko, vole, počkej na mě. Já jedu, aby jsem měl nějaký ten náskok, když máte 3x rychlejší auto. Jirko, počkej, Já mám vole. zlomený kolo. Svědí nos? Mám, že to máme jet, já tam mám modrý puntík. Dělám si srandu. Vypadni ty, babo jedna. Masary, doufám, že máš RPGčko, bože to Jo, to mám stále u sebe, jako Nebude ho suspenzor, potřebovat. víš co. Ty, počkej, čím pak ničí ty hydry? No však má buzárda, vole. Tak mi dej vědět, Masera, až vyrazíš, Já už jsem vyjel. No, to jo, no. Uh, To by mohl. já musím sem. On bude šťastný, když najde vůbec ten vrtulníček, vole. Musím kousek vrátit. Tak, tady si tě doženu na té dálnici, ty zmetku jeden. Žádný ujíždění. Zase musím do hor. Hora přede mnou, hora za To fakt mnou, povede jenom mě, všecko ty vole. bude. Dobře. Dálnice, kde je prostě vysoký. Tak, jo. Oj, orlik, oj. Tě nějak nevidím ještě. Já už se řídím za prdelí. Motorku. Jsem dlouho tady neviděl. Od sem, ty podporo. Já už jsem tu dálnici bohužel přejel. Tak taky, vole, tobě neukradl masér auto, že jo, vole. Já mám sebrat autobus. Ne helikoptéru. No, já mám taky to, že ten Demolition má... Ne, věřte mě, Demolition je buzard, musí najít helikoptéru a musí potom zničit ty Yes, stíhačky. jsem tady.
Čekat, nejsiš tam, já jsem tam. Ne! Tam budu. Pěkně, vole. Jsem tady dřív. Ale hovno. Zabalený v papíře aspoň. Hej. Ne, ale už mi to nehodí. Hlavně nepichej ty gumy, kámo. Jak už zkoušel, ne moje. Tak můžem. Jste ready? Jdeme na to, vole. Počkej, masér, kde je? Počkej, zkontrolujeme ho na mapě nejdřív. Sem pronásleduje autobus. Jeď. Aha. Civilistský ten bambus. Hele, já mám na vás takový Půjdeme rovno, ne? Prčí, Nejsme žádný sračky. takový možná trochu podstatný dotaz. Kde vám kurva vzít letadlo, už tady není. Jak? Ty tam nemáš letadlo? Ne, get in ve velum. Za první nedalo mi to po... A za druhý projíždím tady kurva. Zabij oficíra. To fakt? To jako vážně? Jako vážně mám... No, já nekecám. Zabít. Tak ukradni jiný, ne, vole. Počkej, já se ještě, no ale tady právě jiní nejsou tady za... Stůj. A třeba tady, počkej. Tady ještě nějaký hangár. To je... Taky prázdnej, ty vole. Jsem to říkal, nesmíš. Ne, on demolition. Ježíš, co jsi udělal, mastře? Zastavoval jsem autobus a on mě přežvejknul. Jak ti může ujet autobus, kámo? Ne, on mě žvejknul. On mě přežvejknul. A jsme u toho, vidíte to? A už to začíná, vole. Ale máme na to kolik? 4 hodiny dohrát Prison Break závěrečný, to zvládne. Ne. Jaký stejte energiťáky a sáčky na čurák? Mám. Sáčky na na čurání. Čura. Mě přežvíkl autobus, vole, to už není možný, vole. Normálně mě přejel. Jsem říkal, že on se ani nedostane k té helikoptéře. Vole. Ale já nepotřebuji helikoptéru, já měl jsem dát garda v autobuse. No jo, a potom musíš dojet k No helikoptéře. tak k ní dojedu. To byla jenom Tam testovní zničíš ten jízda. autobus. Tam zničíš autobus a pojedeš pro buzárda. Ty to máš docela hodně, takhle musíš si pohnout. No to jo. stěnu. My začínáme tady a ty znovu pojedeš z města, no. Pokud si to Jo. My aspoň máme save point tady. A mám jet čím Jdeme na to, raketě, ty vole. Takže počítejte to někdo, jo, to je pokus číslo 2. Už můžeš jet, já tě dojedu. A pak nastoupím. Ne, jeď se mnou, co děláš, jaký mě dojede? No, dělej si to chceš. Tak tudy. Ale houbiši. Jo, já mám tuningový auto. Bych mohl dát. Nevím, co je v tom za smysl, no, co jsi teď udělal třeba. Tak, pokud číslo pokud tam to letadlo Ne, nebude, však budu tady na... už jedu. Sem musíš. Ale hovno sem. Ještě? Pojď za mnou nasednout, tady je věznice, musíme tam už. Get in velum. Najdeme veluma. Pojď, vole. Počkej, stůj. Ty vole, pěkně, no. Když tak tady ho šlohnu nějaký náklad. Dneska mám premiéru s autobusem, vážení. Nice. A Serdes ukrát autobus. Jdeš proti směru. Jdeme na to, tak už se snažte, jo. Už jsme ve vězení. Vidíš, už tě jde zbít, kámo, už tě Ale jde zbít. houby, vole. Letadlo tu není. On ti jde zabavit do tvé auto, vole. Dnes půjdu zkontrolovat. Pojď. Ty vole, co děláš? Nemůžu, všechny. Ček, ta brána je otevřená. Ano, ale nemůžu jet, vole. Nastup do toho. Alarm. Crash. Nachystej, jo. Hele, až to zabrzdím, tak potom začnem střílet, vole. Ty si po té mrtvole vezmeš zbraně. Takže, máme sejmu. Ne, já je sejmu, ty nemáš zbraň, vole. Nemám? Nemáš. No To fuck. Kde je to skurvený letadlo? Počkej, jo. Dobře. Neserte mi, ty vole, fakt že jo. Chvíli počkej teďka, asi jenom vezmu do ruky poukačku jinou. Tak třetí pokus. To mi neukazuje na mapě. Vem si po nich tu zbraň. A jdeme na to. Tady je nahoře, ne, co si pamatuju. Bacha. Co bacha? Co za těšel?
Ale Já vám to jdeme na znova to. nerad kazím, Jdem ale nahoru. já tady... No. Tak pojď. Dep. Tady fakt není. Teď to před náma, ne? Je tam Pres. ten je mrtvej. Ale jsem projel celé letiště. Tu pistolku si nechám nakonec. Dobrý, mám autobus. Tak tady ho člounu velký snad. Tady jsem hodněkrát chcípl, kámo. Out of area. Aha, já jdu na druhou stranu, já jsem idiot. Jo, půjdu koleknout, jo, tak pojďte tak Jo. některý. Nebylo by to kratší tudy. Já končím, jak je zapnu stream a všem to ukážu. Tady Je to nějaký easy teď. Je to nějaký easy, že? Tady by měli být všude policajti. No, to by měli. Kluci, tady není letadlo. Prostě není. Ani na mapě waypoint, ani prostě No, není. my jsme tady teďka taky neměli policajty, je to prostě nějaký easy. To je, co s tím GTAčkem zase ale je, to přestává bavit. Ale já tam dojedu a možná, že se to odbugne. To asi ne. Uvidíme. Tady No, taky by měli být policajti. Tady by mělo být tolik, kámo. No. Clear the area. Koho clearovat a koho hledat, ty 5 vole. hvězdiček máme a tady nikdo není. No. Je to, dneska je to puglý celý úplně. Prostě nějaký Ale postižený, on ty ten vole. cápek nejde. Aha. Tak to nemůžu ale splnit. Vydržte, mám kilometr. Čak nemá nemá ani ani letadlo, že jo? A mě to vede. Co je? O kom střílíš, vole? 800, Tam jsou 800 sapce. metrů. Kde? Co Tady kecáš, je. kde jsou? Co děláš, Jirko? Jirko? No. Co děláš, vole? Ty nevidíš? Ne, Ty fit. tady nikdo není, vole. Ale se koukni, já se tam klidně projdu a nic se mě neděje. Halo, kámo, jiný hacker. Jsem na letišti. Já vůbec tady nic nevidím. Ne, já nevidím, já jsem třeba tak do blbá. Ty seš koko. Kde to je? Ty kousek. Ne, tady prostě není letadlo. No však, Ale NPCčka tady jsou všude, ty vole. Ty si můžu zajíždět jak chci. Hej, prison Kde autobus. je musím moje letadlo, vy odkouknout. hajzlové? Kde je moje letadlo? Já jdu zničit autobus. Answer the question, you bitch, or you die. On levituje, kámo. co děláš na to? On plave, kámo. Is my No. plane. Jde, utíkej, Hej, utíkej. hoši, já tady mám, Jsi já žloupák, tady mám kámo. helikopteru, tak jako, Drej. nevím, ty vole, tohle je nádherné. Projdeš. To je zajímavý, že jedinému maseru to hrnitě jde. Odpálil Hej, jsem jeden z vás autobus. musíte zemřít, vole, ať se to zrestartuje, protože to nefunguje. Dusný fake Já počkejte na mě, ne, já schválně jste to... Nope. I die. Dip, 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 Dobrý. tu. Dip, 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 dip. Mission failed. Tak jo. Můj bože, proč se nám to děje, vole? Kámo, tady to je pistolka. Jo, to je Vytáhli dobrá, nám. no. Já jsem umřel a vy to nehlásí mission fail. Aha, no. Což znamená dead. Ne, anebo, Hej, já tu nejde. měl cápky. jo. Ty jsi to totiž nedal na hard, tak proto on mohl zemřít. No. Ne, já jsem to nedal na hard. Jo. Co já tam měl? No, tak NPCčka. co teď, pánové, zkusíme to zrestartovat, no. Takže page up. Pro restart. Poslední Tak pokus pokus tomu číslo dávám, 3. pak jdu Dauntless. Plnit normy. To je docela blbost, no. Já ten hard prostě nedodělám, ty vole. Tam má být třeba 300 policajtů a tam není ani jeden. Tak Počkej, on tam počkej, neměl letadlo, vole, ani. počkej, tady. Pokud si na mapě nezobrazí let. Přistám, že už to zóna nejedu. Tak, kolka na 5. A teď jsi na letišti, že to tak rychle uvidí. No jsem kousek od něj a on mi to skvěle
Tak počkejte, nic nedělejte nikdo, počkáme na něho nejdřív. Tak asi Teď bude mít letadlo, že jo? Get in the... Ne, není tam. Já mám autobus. Už si Tak můžeme znovu, no. Utíká na mapě, to vidím, že tam není. Tak já to odpálím, vole. A měl jsem tam i tu vlajku, že jo. Takže nevím. Ne, prostě mi zmizelo regulatadlo. Mě někdo ukradl. Jaký dement. No můj bože, proč dnes? A minule to bylo zase s Prisnem, že jo? Teďka je to zase s tímhletím. Zkusíme restartovat hajs. To ne, to To je je jedno. úplně fuk, to už jsme zkoušeli. Minule nám... No. Minule nám to šlo přece, když jsme zrestartovali, jako by normálně tady Jo. to je, no. Bylo vždycky. Stejný, jak jsme neviděli ty NPCčka tam, v tom předchozím Vy jste je tam neviděli, já jsem tady NPCčka měl a měl jsem tady i helikoptéru po výbuchu autobusu. Po zničení. Tak dobře, ty jsi měl něco, ale my jsme to neměli. Tak se to podíváme na mapu. Get in the velum, no. A kde je kurva velum? Můžeš mi říct, kde je? Tak ještě tady úplně celou mapu, abych to kde je velum. Já to už kurva nevidím. Jsi vůbec jako správně. Jo, jsem? Koukej. Já jsem kousek od letiště a vždycky to tam pak... Počkej, teď nejseš na letišti vůbec, vole. Já Ale tam tu jo, ale vlajku to nenávidí ten vidím. potík. Já nevím jak to, že to on ji tam nevidí. Ano, ale tak zajď do toho hangáru, že jo, on tam bude. Počkej. Já tam pro nikdy nejedu, vydrž. No. A víš, Já do už si- jakého hangáru, jo? Jo. Když máš taky ten, když to řeknu blbě základní, tak ne dole. A já jsem prostě pro všechny hangáry a... Ježišmarja, ani to nemám už auto, ty vole, to už mi taky když nespavnu. Jedem. Někde to nechal, Někde jak si zkusíme, nesmíš vole. vidět. Kdyby měl to jsem dala masa, jo. Jo. Schválně, abych dokončil tu helikoptéru, co to provede. Jakože by upravili GTAčko, že bys to ještě dělal postupně, jo. Možný, no. To je blbý. Ale já tam na ty mapě vidím prostě vlajku, jak jste vy na ty straně, nebo jak zbyl ty lagy. A Máš vlajku? dobře, tak U Jakube. mě? Ale nejenom, že máš vlajku u mě. Tak, přijeli jsme. Dobrý den všichni, zdravíme. Open the gates, thank you. Tato prostě není. Tady by mělo být to z toho hangáru, pokud si pamatuju, ne? Ukáž, kde seš, já se kouknu na mapu. Hned v tom levém. No, tam. Tady není. Tady je prázdno. Dobrý, mám autobus. Pff, 8 ho nepřejel. Tak já ho počkám, třeba tam dostat. Já No, uvidíme, no. Ze začátku, já můžu úplně zabít. Jestli tady budou ty NPCčka. Já tam měl NPCčka, měl jsem tam i Helinu po výbuchu toho a zalezení autobusu, že jo. Tak ještě počkej, jo. Já? Jo. Jo, dovez to na letiště, tam to odpál a dobrý. Bylo by to tam, ne? Kudy je? Tady je nahoře nad náma, že jo? Jo. Já už jedu, hoši. No, opět nikoho nevidím, takže už tady byl třeba... Asi jo, že? Za chvilku budu na letišti, tak vydrž. Všude by byly. By byly No. by ještě tam by byly. Jo. No, je to buglý prostě zase, hoši. Ale Lol. my si nic nemůžeme udělat. Jasně, já jsem nevěděl, že tohle to jde. Já jsem si očpařil pneumatiky. Jo? Až tak, Dobrý. jo. Tak kam jsem to zajel? Tak asi na to serem, že jo? To nemá cenu. Spíš.
Já to schválně vyzkouším s tou to- Helinou, zkusím jí doručit, kam jí mám doručit, ať je nějaká sranda. Tam to nikam nemáš doručit, to máš jenom potom bránit toho, že jo. Počkej, schválně Kubu, to vole. zkusím, jo? Jen tak. Tady vidíte, Já vím, Je- že, je to to že vy to máte bugly, ale já to třeba bugly mít nemůžu. Nemusím, No ale- Tak. No a když my nemůžeme pokračovat v misi, No právě, tak je to k ničemu. No, on ani Raškovský tady nechce kokot chodit vůbec. to je Rusák, ne? Bože. Pjum. Tak, už jsem tady. No tak vystup. Já tam sjedu a... Pěkně, bo. Tak. Já už na ani taky bomby. nemám ještě, já jsem se zabil. No, ale tak to stejně je Pojď, úplně... zabij mě. Já tě nezabiju, vole. Zabij mě. To nejde, že jo. Pjum. Čistě 21. Ještě vlastně jeden život. Jo. Kámo, tak to jo, no. Tak na to jebem asi, Joši. Dobrá, tak já vážení, já to přepínám na Dauntless. Já si zapnu tvůj stream, mezi tím stáhnu ten Dauntless, jdu se najít Můžete si tebe na streamu Že si A to můžeme potom- zahrát, ještě to už snad a bude potom dáme Dauntless. Potom dá... Co jsi říkal, Jirko? Že si to ještě můžeme zahrát. No Tím třeba... Kubou nebo třeba- nevím, Jasně. No jo, když tak večer. No, třeba to bude odbugnutý, vážení. Jirko, ty jdeš rád s Macerem ten Dauntless? Čeknu. Dobrý, tak já si to zatím stáhnu. Najím se, jdu na Twitch a přidám se k vám potom. Dobrá. Já jdu streamovat lolko. Tak si to Jo, zatím. vám No, štěstí. Já jsem říkal, že to je prokletý. Je to no. Včera to ale všechno fungovalo, dneska. No včera zase nebyli lidi. Ano. Daja.cz, nevím kdo je. Krás. Je zvláštní. Daniel Zduř, máš Dauntless? Jestli ano, napiš. A jinak vítej na YouTube. Samozřejmě, že jedno volné místo, spíš teďka zatím 2, ale jedno volné místo bude, protože půjdeme Dauntless ve 3. Zatím to tam není. Když jsi přišel, tak budeš mít za chvilku nějaký pointy, kámo. Já si jdu jíst tu pizzu. Jo, to žvejkej, přitom to není problém. Tak. Tak já už tam budu, nevím jak ty. Já jsem to ještě nezapnul. Aha. Nevadí. Na YouTube, no, pointy dostaneš, když se díváš a tak. Za věrnost. Tak se dočti. A já musím trošku zesílit hru, že jo. Jsem to... Budeme mluvit tady potom do hry? Určitě asi, viď. Trvome sound. To by to mohlo stačit. Kdyby to náhodou neslyšeli jste, tak prosím vás napište, jo? Tak. Ten trail zatím nemám. To je ten skern. No já zkusím dát sám zatím jednoho.
Z support creator je až od 1000 vejš, takže já zatím 1000 nemám, Danieli. Ale kdybych měl, tak support creator je i tady na Dauntlessu, když dáš store. Jo, tak máš support creator, já ho mám pozastavený. Jo. Protože nemám platinu. Takže bych dělal giveaway klidně i na tomhle. No, já si dám Chogara, jinak je to Charok. A špatně. Než to tady Jiří zapne, že? Elion. A dám si ho private. Já jsem nepozbíral všechny perly. Ty 3 mě chybějí. Já chci ten Berserker perk vytrčit. Jo, tamhle další, tady. Měl by si streamovat jiný hry, já streamuju všechno možný, kámo. Jak vy píšete kámo, tak já řeknu taky občas kámo. Že v pohodě. Který by YouTube doporučoval. Hele, s YouTubem je to trošku složitější. YouTube nedoporučuje skoro nic, anebo doporučuje, ale tam je to hlavně o tom, kolik je zduřených palců tam je a kolik je tam hodin, kolik je views, že jo. Takže třeba já mám teďka streamuju tohleto, ale ježiš, jak se to jmenuje, Areál 51, pak jiný hry, stačí se podívat na mým channelu, tam uvidíš, že nestreamuju jenom jednu hru. Že to je multifunkční. Co děláš? Já si dám tohle. Tak, jdeme na výklad. Všechno funguje? Jo, funguje. Takže kdo to nehrál, tak by měl být tady, což je někde na levé straně, severovýchod, nebo něco takového. Charok. A za 4 dny končí Hound Pass, takže bude něco nového. Já si tady, pokud na něj nepůjdete a budete hrát to Dauntless, já to vyslovuju trošku špatně, ale mě to nevá. Tak, dokud nevytáhnete zbraň, tak se vám nepočítá fajtění na monstrum. Jo. A pokud jste u monstra, nebo u Charoga, jak já říkám Chogar, tak je dobré, že si tady že hodíte C-čkem flyeru a počkáte na ostatní, jo. Spousta lidí to dělá špatně, já jsem to taky předtím nevěděl. Jo. Mezitím prostě můžete lootit. Tady se počítá do 2 minut 8, po 2 minuty, že z ní dropne vzácný, velice vzácný gem. Takže takhle no. Pojď, plusni to na mě. Už jdeš zás? Jo, přesně. Já mám pomalejší, málo vyspelenou tady tu helmu, tu přilbici, takže... Než stačí, když nenatáhne, tak já nestačím uskočit, takže to pak prohodím. Chogáre, kam zdrháš? Jo, bug zase. Jo. Ještě neopravili. Přečetl si, co jsem napsal. Já jsem to četl, dá se říct všechno. Jestli jsi tam psal něco mimo YouTube ohledně těch her,
Tak to jsem četl taky. A mimo, jestli jsi tam napsal mimo toho YouTube, jakože YouTube by doporučovalo a tak dál, a tak YouTube už moc nedoporučuje. To už je čistě jenom na tobě, kde to napostuješ a různě. Takže asi takhle. Začíná Daniel? Asi budu muset něco udělat v pětíři. Ne. Tohle fakt napíšu vývojářům. No, ale už je to nad 2 minuty. Pojď ty koule. Uhni, ženská. Nehoř, zase to pukli, teďka mě to přijdu o život, že jo, zbytečně. Počkej. Tak už zdechni. Vypadni. Také je hotovo. Tři minuty, no, nic moc s tou helmou. A nepadne ten vzácný gen, co potřebuji s Klugem prostě. Jiří, už jsi ready? Jiří, jsi ready? Haló? Asi ne. Jo, to zjistím tady. OK. Takže jo, ať nezdržujeme. Patrola. Až 5. No tak, běhni na stranu. Slayer, good to see you. Je nic. To je málo. Glorium z palice. Já bych chtěl sekírku boostnout. Jo. Goodbye, and good fortune. Co tam budeme mít? Hey, it's you. Jo, to seš ty, no to jsem já, ano, přesně. O, upgrade. Back to work. Takže tak to prostě je, no. Ring, joj. Okay. Tam nemám daný tohle. Jo. Půjdeme 3, nebo co?
to zaproudu. Už jsi zpátky, já jsem na tebe mluvil, že jo? Ale já si teďka dám tu epickou patrolu plus patrolu, že jo? S těma perlama. Jinak vážení, kdybyste náhodou nevěděli, tak tady máte jednu injekci místo 3, jo. A... Nightmare, já potřebuji všechno z tohohle, za zabití dostanu tyhle 3 a jede plus 1 epický, takže... Radiační, jo. Leze. Jsem s touhle kostkou. Jo, to je tady na tom paloučku lesa. Tak jedem. Tady nahoře je. Aj, to nedostane. Pojď. Nakonec fakt jdeme ve 3, jo. Mám, že to uměj. A čekaj. Nečekaj. Zase špatně. Bude fackovaná, no. Uj. A už je dole. Já ho aspoň zvednu. Jo. Tak do toho nešramoď, prosím tě, je to hnusný do streamu. OK. Ježiš, já jsem to zase nabral, tu strajgu. A už tady, jak to, že se mi neobnovily ty perly. Nevím, nesebral si asi všechny. Já jsem sebral. Tak budeš mít až za jeden den, nebo za pár hodin, záleží za jak dlouho. Tak to je docela hodně dlouho zpátky. Jinak perly dostáváš třeba za ten hammer a tak. Mě tady koukám, nikdo nezvedne, fakt budeme všichni ve 3 a bude to dost lepší. Pokud někdo má Dauntless, tak klidně může jít taky, že jo. Jednou místo je volný. 426 bedvíku, pěkný. Ty krásu, tak se zvedněte, ne? Tady zkoušíš, ty vole. Ne. To tady ještě mám nějaký ty perly. Padám. Jo. A půjdeme na lov na toho papouška? Takýho papouška? Myslíš Skerna nebo co? Jo. Aby jsem si mohl udělat ten Blizzard barrel, potřebuju Scarf, Tail, Feather. Já se podívám na YouTube, jak si to dá získat, jako aby jsem věděl, kam mám střílet. To je různý. Myslíš, že prostě... Ne! Tak dělej. Musím zničit, doufám, že se mi to podaří, vážení. Ne, já to nestihnu. Stihl jsem to, super. Ne, na mě nechoď. Kde jsi? Já nemám žádný hápka, já jsem se nedohýloval. Pojď. Ach,
Chabláto, nebo jak to budu říkat, ještě nevím zatím. No prčic, ne. Dali staminu. No. Pustně. Uj. Tyhle, jako, jo, zase strom, no, ale zachránil mě tentokrát Bedvíku. Zatím. Už se vypařil? Ne, nevypařil, do prčic. Toho najít, no. Oni to nerozstříleli, takže proto tady máme černou fialovou tmu. Kde seš? Jo, teďka dostanu křídlem, super. Jo, máme nej. Co to je zase? Ví, co to je? Šiju, ono se nic neděje. Já musím mít vždycky něco extra vážení. Tak si aspoň prohlédneme. A už? Kdyby? Tak pojď. Řekl bych, že se mi to odpojilo. Já nevím vůbec jako kde je, že jo. A? A kde seš? Čas na Alzáka, nebo co? Už jsi dohrál? No, mě to zabíjí a nevím z jakého důvodu. Už se to odbuglo. Ještě ne, tohle je heriotická patrola. Plus ještě něco, že jo. Nějaký megalák nebo co. No, teďka mě nikdo sbírat nebude, že jo, protože jsem v těch Tablu, v těch kakancích. Tak chvíli dívej na stream a uvidíš. Jo, díky. Ne? Do prčic. Jo, ještě máte 5%, tak pohněte hoši, dělej, zvedni mě, založ tu zbraň. Díky. Po dlouhé době mě to tweetlo, jo, ty vole. Vy vole, neříkej, že to je na mě. Mohl bys zdechnout nebo aspoň odletět, že jo?
Od tohohle se musíte držet hodně daleko. Prčic. No a je to. Tak kámo, sundej ho. Balerína. A už je fuč? Ne, není fuč. Zatáčka strom, kde se tu vzal, když ležím na podloze sám, jako knop tu mám. Nic vážení, asi jdu udělat kávu, nebo něco pít. Držte palcem. Už jsi dohrál? Jo, už jsem dohrál, jak to dopadlo, nevíš? No já čekám na tebe, než dohráš. Tak já tě zase přizvu. Kde seš? White Party. Můžeš. Takže toho Skerna si chtěl, jo? Skrůva vlastně. Nemám to založit, on by byl třeba lehčí, nebo... To je úplně jedno, já ti tam dám stejnýho. OK. Není problém. Tak za jak dlouho budu mít perky? Už jsem to spin spustil. Co zase bzučíš telefon, ne?
Indián. Opač. Opač. Takže haši ready. No. Já bych sem třeba přidal ještě do těch kostek a takových těch primes. Prims. No já budu říkat hodinky. Bych tam přidal prostě to, no. Třeba ohnivou kostku. Ok, já už mám ready. Já jsem jenom přehazoval barel. Jo. Teď bude kde? Prostřed to vypadá, že záleží kde přistanem. Teoreticky před námi. Pojď tamhle dole. Tamhle dole. Už není. Tady je. Zase. Tady Včko. Jestli chceš loučit, tak já počkám chvilku. Já jdu za tebou. Já jsem ho nemohl najít. Okay. Vážení, pokud hrajete spolu, tak se vidíte na kompasu, jo, já mám to. Vidíte takový kosočtverec. Kde? Je před náma, dole. On se to rozsekal ten stream asi. Jo. A už tě vítá. Je rozmrazený. Je moc daleko ještě. Škoda, že na to nešel, bylo by double. On půjde, pokud by se šel semka. A ještě máme chvilku. Nice. Jo, půjde. To bylo Waffles. Já mu budu střílet do ruky, protože to podle mě je... To jsou ty peříčka. Jo. Jo, to by mohly být oni, no. Že já jsem to se přehodil. Tak co si děláš zase? Spojím mezerník. Že když přebíjíš, tak nemůžeš, jo. Ne, já jsem bezbražený. A takhle. Škoda, no. Jo, když máš zbraň, stačí to jenom držet, prostě ona bude nebo on bude střílet sám. Akorát na to natahování na ten charging to nepouští, prostě pustíš. A já ji sundal ve vzduchu, mám perlu, super. Tornádo.
Další, oba parohy, ne, jenom jeden. Jak potřeba hlavně střed do toho křídla tady. To úplně vidím, tak to potřebuji urvat. Takhle naozaj. To by bylo fajn, no. Bože. Ne. Když stihnu ještě zapálit, nebo se zapálnout ty? To nevím. To už uletěla. Jo. Není to, jo, tady to na ty healy. Se budu vyhealovat, co hodím mal HP. A navíc nebudu používat ty lékárničky, to se nevyplatí teda. Oni se ti budou hodit. Kde? Je u tebe? Nevím, ale letěla tím směrem, takže já nevím na jakou stranu. Zatím ji ani neslyším. Podívám tady až do zádu na SEčko. A tady není. Tak musí být někde vedle tebe. Jo, mám jí. Jo, vidím ho. Na NE. Já to mám N-ko. Dobře jsem to načíhoval. Jo. Budu hlavně střed do těch křídel. Snažím taky, ale víš co. Zase strom. Jo, to Včko používej taky, jo, když ho jednou stiskneš a tak. A pak když se ti to načáruje. Jo, to Včko, no, však jo, používám. Hej, to Včko, jo. Včko taky. Tak, teďka budeš poletovat. Pojď holka, pojď. Pojď k masérovi. Cože? No, bude skákat hodně. Tady potřebuju už do té nohy. To je přesně ono. Aha, no. Si zkus schválně, jestli pak máš tu salvu vyrobenou, vykraftěnou. Ježiš, to šlo vedle. Ježiš, ne, já jsem se zrovna dal več. SRS, to už nevadí. To už je jedno. Jo, byl jsem blízko. A ta tě začíná mít víc ráda než mě, co myslíš? Tak, poslední hit jsem dal já, nevadí. Frost Mately. No, no. Trný ono. Nepadlo ti to, že? Ne, nepadlo. A to vlastně není zas. Já bych řekl, že jo. Nic moc.
No teďka bychom mohli jít patrolu, že jo? Teď máš další, pokud potřebuješ na něco. A nebo chceš jít ještě dvakrát tak? Jak chceš? Může. Dobrá. Ještě dvakrát. Moment. Není tady nahoru ten? Ne, zatím ještě není ne, tady. on stavě nejspíš. Já to mezi tím pustím někdo mi ťukal na okno. Jsem tady. Loot. To, co potřebujeme, je common. Takže Komunitní. to vůbec není jako To by mělo padat normálně. No. A je to tail. Jo, to je až to dole. Scruff. Jo, tail fater. Tail feather, že potřebuji Feather prostě to fader. peříčko. Jak já to udělám? Já ho půjdu s tímhle barelem. Máš na tom salvu nebo nemáš salvu? Salva chamber. To je co? Chamber jako barel, že jo? Jo, to mám. Dobrý, tak si to vem, já si nechám to, co mám já. Toho marksmana vidíš, když je vlastně já to mám naspelený, nabustěný, ten terč, nebo to nevidíš? Nevidím, myslím. Nebo neviděl jsem to. Aha, tak to vidím jenom já, ok. Tak, teďka to zkusíme... Snow Prime, tak zkusíme takhle, no. Tak jo. Ty oči dál, kde můžu ležet ještě sám. Očičky maličký, strčím vás do kapsičky, půjdete na párty na vařičky. Jo, viděl jsi, kam šel? No. Takže zkusím zase NVčko, jo? A na 4 bývá většinou na stejném místě, málo když se to mění. Jo, je tady. Jo, je na NVčku. No. Tak jdem na něj. Já si příště vážení vezmu něco jiného na to. Já sice potřebuju dodělat barel, abych dostal core jako jádro. Ale není to pro mě tak důležitý. Pojď dolů. Ježíš, že si to zase splet. Teďka nemáš trny, na mě nefungujou, holka. Aha. Ale zadek jo. Dělej ale. Nejsem tak rychle s tímhle. Být blíž. Jo, a snaž se být na tu salvu a ten barel, abys byl co nejblíž u ní, ať dostane co nejvíc. Ty vole, teďka si vyžíráš mě.
Tak pojď. To nedává žádnej damage s tímhletím, já to nemám vyspelený. Já dostávám pěkně vejklet. No, jdeš po mně, že jo? Ta byla vysoko do prčic. Chovej to. Pacha! To tak. Co to bylo? Aha. Ono se tak rychle switchla, nebo to byl hlad? Já jsem si měl vzít ledovou helmu. Dobře, zase se mi upálil, teďka můžeš střílet nějakou dobu, tak snaž. Za 200, za 130, jest. To se mi urval. Dobrý. Aha, to jsou ty rohy. To jsem nebyl asi já. Nevadí, ale dostaneš taky, jako hrajem spolu, chápeš? Já vím, ale já chci hlavně ty peříčka. Ne, kdyby mě teďka nezaledovala. Ty budeš drhat, ne už. Ještě ne, ještě bude chvilku poletovat. Jo, už drhá. Tak pojď. Já se ještě tady vyhýlím. Je hned tady vedle, jo? Jo. To je svíčka. Seš. Roz. Do té ruky, jakože, to jak má to křídlo, to střílem. Já vím, já jsem jí tam taky sundal, dostal jsem za to perlu. To už dostal damage to tím. Už mě pořád zdrhá, že jo? Se půjdu vyhýlovat. Dobře, dostala stun, hodil jsem to pod sebe. Oka jedna pitoma. Já nemám. Ty vole, co děláš? To jsem nechtěl, já jsem přebíjel.
Joj. No tak. To je. Ona mě vzala s sebou. To je hodná holka. Dobře ty. Barbersel a Mountain... Nedostal jsem to zase. Hunter, to je Hunter. Fighter. Hunter. Ty na tom nemáš štěstí, co? Mně to tak nějak padá, no. Barel, tyhle, tady ještě 3000, tyhle, to je hrozný. My už jsme ho zabili asi jak 7krát, ještě to nespadlo. No, mně to padá. Tobě ne, to je zvláštní. Tak bychom měli jít možná tu pokročilejší sovu, jako. Aby ti to spadlo. Tak můžeme jít klidně jakože nějakou jinou sovu. Dobrá. Tak já jsem se zmiňoval, když jsme se bavili o ty sově, to bylo v neutrální. Sharing... Ale že ho dropuje to jenom ze skrevu, z toho krýva, nebo jak se jmenuje. Skrev. Z toho, co jsme zabíjeli. Tak jo. Ledový. Možná z Winterhorna taky. Ale to nebudu dávat soukromně, jo. Bys měl větší šanci. Tak, to se tady dá vylepšit. Nic nemám. Stay safe out there, Slayer. Back from slaying, are you? A jo? Jo. Odhej se, z Pangara nemám. Mám. Kru. Kopí. Měl všechny. Tohle dává 260. Tak Reshere dává 380, vážit. Já si vezmu palici. Nebo sekírku. Co chceš, abych si vzal sekíru, palici, jen tak schválně? Co chceš? To je pravda. Hlavně podívám, co to tam mám. Mě by zajímalo, co bude za další season, jako. Medical a Knock. Tak. By možná šlo. Zuř, Pepečko, nazdar. Jo, dneska už ne, já to nějak nestíhám, já se vám omlouvám s tím BFkem. Hangar. Loot. Jo, teď to možná padne, protože oni, že jo, to nějak to. To co? To mají na sobě. Ten má meč. A já si stejně musím vzít něco jakože ohnivýho aspoň. Mám 300 sekiru.
A já si vezmu Inferno, ať je sranda. Jo. Kdy? Možná zítra. Já nevím teďka. Ono se čeká na mě, to je divný. No a z tohohle to padá taky, koukej. Vidíš to? Když dáš loot, už to asi nes... Čego? No. Uprostřed, jo. Chci ještě dohodnout s klukama, ty BF-ku 5 nemáš, viď? Že jsme udělali tým. Ne. Takže asi tak. Tak jedem. Je úplně na konci mapy, což je super, fakt vážně. Já vím přesně, kde je. Našel zo? Jo, já ho mám. Já už začal, ty jo. No jo, co se dá dělat, já si vezmu tady salát. Kdo má healing na tom? OK. Dobrý vědět. Na tuhle si dávej většího majzla, jo? Ano, tak já mám půlku hápek pryč. Tak já jsem tam. Tě zvednu. Nebo oni tě zvednou, že jo? To je potvora. Já nemám nic na staminu, že jo? Co to, jak se tomu mám vyhnout? Jde to, neboj se. Já jsem hrál taky silnější a šlo to. Ona má jakoby delší křídla, delší perutět, jo. Jo. Hele, tady někde je koule. Jo. A když ji nezničíme, tak tady budeme mít vánici, jo. Zamrazila. Žás, tyjo, za to pouští, dobře. Tak co jsem, zvědací služba? F-50, jo. Hele. Nech mě bejt, běžím pro sekiru.
Tam nejsme s moc dobrýma hráčema. Jo, dík. Tak tu asi nedáme takhle. Já jsem si měl nechat zbraně. Nebo vzít palici jedna z toho. Chovej to. Oni k ní moc lezou, víš? Ne. Je. Ty vole, já nemám sekiru. Ty vole, nic si nevidím. Jo, jasně. Si dám to a ty mě stune. Ne, už ne. Hrozný, co? Ty vole, já dostanu. Že půjdu restnout. Jo, dík. A bacha, bude se otáčet. Skákat ještě. No mi uhne zrovna. Ty oni to neumějí hrát, to jako teď. Já nevím. Popí. Takže... Já ho zvednu. No už to. Musíš se zvednout, pokud máš ji nechceš ty. Ty vole. Já jsem ze sekirou vážení dlouho nehrál, takže já vám nepovím. Ne? Dobrý, poslední injekce a je to v kýblu, jo. Já se tam nedostanu, proto. No, tak tam... Ne. Ne, nemůžu vás zresnout. Je v dangeru, že jo. Já jsem mnohokrát na zemi. Teď je to na nich, no. Běž dál. Uhni. A pojde hodně po něm, když budeš dál. Teďka pojde po tobě. A se jí drží za prdele, ale bacha, stejná. Ne, já jsem chtěl utíct. Ty už nemáš ty 5 lékárny. Teď. Už moc daleko. Jajks. No nevadí, no. Tady tomu jsme neubrali vůbec nic. Není škrábanec, no. Já jsem mu nestačil. Když oni měli kopy, by měli 2, kdyby jsme měli 2 zbraně, tak je to, já nevím. Já s tou sekirou stejně jak půjdu.
Ano. Na to jeden čas nadával kvůli tomu, když potkáš špatný. A oni... Ne špatný, ale oni lezou prostě do rány. Mně se to stane taky, mě to spíš dělají ty monstra. Já jsem patrolu, jo, tak se nediv. Já bych zkusil pak ještě to GTAčko, když tak. To už asi dneska ne. Už na to příležitost mít dneska nebudu. Já se chci zase dívat s dcerou. Může tam být Pangar, jo, nebo tak jo. Jo, Borelius. Tak to hochu. Když to na nic tohle nepadnou teď. Já vím, že ne, ale tak jako... No, nějaký matroš budeš mít. A hlavně budeš mít ledový orby. Takže 220, 200. Takhle. A nebo, jo. 6, jo. Jdem na to. asi nevím, jestli půjde Martin ještě hrát. Já bych řekl, že ne, že stahuje. To chce ve 3 aspoň, nebo takhle minimálně ve 2, že jo. Vypadáš jak můj panoš, který mě... Tady bývaly dřív kytky, jo. Oni je odstranili, zůstala tady jenom jedna. To našel, nebo co? Ne. Tady není. Kde byl minulé? Na jakých souřadnicích? Já jsem nenašel ještě. Tak aspoň na lootu, vezl nějaký loot, nějaký kytky, nějaký salát tady. Jsme tady byli spolu přece soukromně, že jo? Tady není. Tady jsou jo pály salát. Ale už chargeuje pomalu. Tady taky není. Já jsem se nedíval, já jsem se díval teďka na něco jiného, že jo? Vidím ho na esku. Jo. Já už vidím jeho odsaz. Okay. Tam budu. Já mám stavinu do prčic. Tyhle ty nakládají docela.
Ježišmarja. Ty kytky tu prdě, já jim musím sebrat. Trošku helpne. Kde jsou? Konečně už je rozmrz. A už je zase imunní. Když tu nikdo není z nich. Oni po mně flušou. Ježišmarja, ženský. Aj, jsem ujebal. Dobře. Zdrháš. To je fuč, jo? Tak brzo. A je tady hnedle dole. A Beďa tu je. Tak když... Jo, tamhle je. Včko. NVV. Isaac jeden. Ježišmarja.
Ale za chvíli by měl mít snad ocas dole. Tam nevidím přes to křoví. Dobrý, hledej se. Upadne ti to nebo ne? A už zase zmrznu. Pojď ještě. Tam letíš, pojď sem. Já jsi zase jiný. Když je potřebujeme, tak tu nejsou. Tak, už by ti mohl upadnout nemoc, kámo. Teď se mu to bere. Z prdele. Tak ty replay. Tak se switchuj. To ne, a nepadnout jako, konečně. To je opilecký taneček. Jo. Tohle bylo náročné vážení. Pro mě, jako s těmahle zbraněma rozhodně. Tak. Ty už se mnou nebavíš? Bavím. Jo. Takže vážení, já to vidím asi takhle. Dáme ještě skrývám. Tu 4, půjdeme soukromně, půjdeme jenom ulovit a pak dáme ještě Chogara a tím bych to dneska ukončil. Souhlas? Martin to dneska nestihne, bohužel, no. Tak, já se tady juknu, co tady mám. Ale ne. A ovladači tam můžete klidně potvrdit. Jo, a do příště, když tak tohleto. Jinak barel.
Můžu mít 153 nebo 150. Ono to někdy klame, já se na to podívám. Nepodívám. 31, tak to bude asi 150. Ale to je fuk. Tak, já si vezmu guny. Dám si tam tohle, ať je to pomalý nebo rychlý, je mi to... Já to tam mám naházený, kromě kostky bych si tam tyhle ty mohl dát. Brilliant. Mám si nějaký jiný zbraně, aby mi to podlo? Můžeš to zkusit. A to je blbost, no. To jsi měl taky pistolky. No, ale já jsem na jiném levelu, že jo. Pro mě už to je žádná vzácnost není tohle. Well, don't just stand there. Někdy padne to a někdy padne to, že jo. Takže... Zkusit to můžeš. Bych zkusil s mečem. Šrik, ledovej, šukát. Já stejně budu muset někdy fightit s těma mečema zase. Tady nemám. Jo, tak tenhle ten jde na 153, tak jsem nekesel. Tak. Mám počkat, nebo to mám pustit už? Haló? Pustit. Tak. Můžeš to zkusit s jinýma zbraněma, pokud nějaký jiný zbraně máš, že jo? Ok, zkusím to. Já půjdu z... Když to zapneš? Já už jsem to pustil. Aha, a... Už tam nejsem. Seš? Já tě tu vidím. Nějaký upgrade, prosím. Nic nebude. Doma budeš, nic nebude. Co tady nemám ještě vykraftěný? Rohy nechci. Keep your eyes open. Se někdo připojil? Já to nedal soukromně do prčic. Ach bože. Dobře, já to zkusím. To má tahle helma. Conduiting. Predator ne, já si vezmu. Asi jo. Conduiting, jsem swift 10%, nic moc, tohle helma, no. Ne, já si vezmu. Ne. To je jednička. Dobrá. Jdeme na to. Tady buď pod vodopádem, nebo za, jo. Je to 4, takže bude stejně, hele. Je NVčko, nazdar. Přejte si něco, padá sníh. Tak je vedle, no. Není tam. Není. Tady je. On už jde fightit, ty vole, nepočká nad tím. Byl. Taky si dávej teďka majzla.
Je silnější, jsme tady ve 4, jo. Jsi tady zbrzlej, mačkej. Kde se to tam vzalo? Je to potvora, teďka mi utečeš. Ten Johnny se mi tam teďka připlet dobře. A už letí pryč. Já si tady ještě aspoň vezmu kitky, jo. Ach jo. Tak pojď, proč jsi tak daleko? O, zase. Sorry. Aspoň vidíš, když tě někdo zastune ze spoluhráčů, jo? To už nemůže mít ruku, kámo. To už ne, no. Jo, když tak si sbírej ty mouteny, to jsou takové kuličky tady, jo. Tě na chvíli boostne taky a doplňuje to lanternu, jestli se nepletu. Další stun. A do prčic jsem byl moc blízko. Další. Předposlední ránu, vážení a milí. Yes, mám to. Fajn. Yes. Ne, já nejím, já piju. Mám 5 minut, ty vole, ve 4. Jo, Tail Fater, to spotřeboval, že jo? Mhm. No, super. A teďka jenom, kdyby se potřeboval ještě jedno. Ještě jedno potřebuješ.
Tak ještě jednou chceš, nebo co? Mám to. Máš to vyrobený? Ještě to můžu vyupgradit na max. Postojíte Frozen Orby a těch mám 63. Jo. Čtyřku nechci. Já nevím, jak bychom mohli ještě to, Dual Orby, protože těch taky potřebuju pár. Deer Orb, jo. Arkstony, sorry. A můžeš si udělat Glacial Prism, to je taková kulička. Tu kuličku. Místo té pyramidy. Si můžeš, co je lepší. Ale koule dává jenom miny, to je k ničemu. A tak to nechce, protože to stojí nechce to tail. No, poslouchej, když ji vyrobíš, tak když se překulíš, tak v určitou dobu prostě vyprdneš minu. Tak k ničemu. Teďka já bych ti spíš doporučil, kdyby jsi vyrobil, pokud můžeš, buď kostku, nebo Swift Drift, anebo Brilliant, nebo Ellipse, ale Glockile. Glacial Prime je podle mě divná, já nevím. Já mám Snowdrift. No tak ten Stone Drift, jestli si třeba můžeš equipnout. Jo, to mám. Tak prostě. Keep your senses sharp. Já doufám, že jsem to... Nevím, jestli jsem to dal soukromně. Private nebo ne? Zase jsem to nedal private do prčic. Ale nevadí. Třeba budeme mít dobrý spoluhráče. Play. Já tam mám co? Predator Cell. Predator Cell, Conduit na 500, většinou to takové. Zítra, když to půjde. Jo? Když jsem stříhal ruky Edward, aby všechno stříhalo najednou. Stříhnulo najednou. Když tak dělejte. Bych mohl takto vykopnout a bude. Když vlastně bych ho mohl kopnout. Nemůžu ho kopnout. Stejně dal ready. Jo. Jasně, vejde. Stříhoruký medvěd. Takže vážení, tohle je poslední games, poslední fight, poslední love, jo? No streamu, díky moc za pochopení. Takže to tam kdo... Vůbec. To je, on spustí čas, debil. To je fakt retard, no tam má napsáno retard static, jo. To bude v tomhle malém doli. To je až vzadu. Nevím, vážení, na to se mě zatím neptejte, když bude dobrá skvadra, tak samozřejmě, že jo, dejme tomu. Není obraz? To fakt? Díky. To snad není pravda. Tak. A to jste mi napsali, jak dlouho není obraz? To nikdo neumí napsat, hele, máme tam jenom screen.
Komunito, buďte tak dobří a prostě to napište, tyjo. Nikdo vám hlavu neutrhne. Véďo, jak dlouho to bylo, nevíš? Kontroluj to, víš, tak prosím záznam. Jo. No, že sice dobrý, ale já se tě ptám. Tady třeba Pepečko. No. Já se dívám a... Je to asi 2 minuty to je. 2 minuty. No tak to 2 minuty jsou pěkně v háji. Nevím, jen chvilku. To je nic. Oproti té hodině. No to je ono. Ale to jste přišli o pěkný fight, že jo, s tím Skernem, já jsem tam dával pěkný výklad. Ne, to bylo ten loading jenom. I jak jsme teďkom čekali na hru. Když kde můžeš dresnout půjde. No, to udělám. OK. Dostanu ocasem, až ještě zvednu, nebo ohněm, jo, budu zapálený. Když oni to posrali hnedka ty vole na začátku. Ten blbeček tam vytáhne meč a začne tam sekat. Jo, jen chvilku. OK. Každý detail, každý to, prostě napište, nebojte se. Dělej mu do vejfuku tady. Všichni bojej. Ugara se vyndávám k snídani skoro. Bože můj. No, jsem zase zapálený. Aspoň něco, Garej. Mám kolik týdnové... Kvůli tomu ocase uteče, že jo? Ono teďkom tady někdo furt se mražuje. A už nám zdrhnou, protože někdo... Já už s tímhle retardem, co tam má napsaný ty vole retard. Aha, to jsem asi zmražoval já, protože... Mě ty pistole úplně to, jakože... Byly ledový, nebo jakože... Že z toho šel ten... Kouř jakože ledový. Zašpílovat, jo, to se ti řekne, Bedvíku, já nevím jak to bude. Já vydělám vám na každém donatu 50 000, jo, v GTAčku aspoň. Takže jo, koupím si Forzu, koupím si i Humans. To jsem mohl rovnou vzít. Já ještě dneska si půjdu roztočit štěstím, anebo až zítra. To na zítra. Vole. Čogaruje, vole. To je debil, on tam musí zrovna zase stát, ty vole.
No jasně no. Nice. To byl poslední fight? No, ale jsem z toho zklamaný, protože tam ten vocas, ten retard status, tou trojkou tam na konci nebo uprostřed, všechno zkazil, že jo. Takže ještě ne. Dostal jsem všechno, co jsem mohl dostat. To ještě takhle ne. Akorát si to pohlídám. Tohle takhle končit nebude. Retard. Často se jezdí, ne? Pedro Scary, má strach. Ticho buď. Harley. Ten. Zapálit Sugara, 141, 147, 127, Inferno, 138. Jasně Béďo, ale to já nevím kdy a jestli vůbec, jo. Já bych tam potřeboval jodu, takování. A to je... Musím takhle. Asi trošku ještě ty primy, ty kostky trochu pletu. A s tímhle se to moc teda nestakuje. Tak Conduit, Predator na trojce a drn. To vedu nedáme, kámo, to vedu nemůžem dát. Ne, chceš to vidět? Dělali jsme 13, to bylo 4 levely, víš. A my dělali jsme to 4. Nemůžeš takhle posuzovat, víš. Tam, že mám správnou kostku. Prost. Shot. A tohle by snad mělo být ono. Tak dej ready na jeden, poslední. Jo, je tady nahoře. Od spawnu rovně dozadu. Ze skálu. Ok, takže tady to bude poslední fight. Ok. Že to ten Shulin tam nepodělal. Počkej, my jsme špatně. Jsme na opačné straně, pojď si vzít tady Phoenixovi opály. On je na druhé straně. Šel. Jo, dobrý. Tady jako žádný loot. OK, no. Kde seš? Cože? Poběžíš? Jo, kde jsi? Jsi už přede mnou? Dobře, tak tam hlavně zůstaň někde poblíž, jo. Já to beru levo a ty napravo. Jo, tady u mě, jo, kdyby něco. Teď vím, že tam je. Sej konopí. Hlavně ho nepruť. Co děláte, prd?
tam budu za chvíli. Ano. Berany, duc. Děláme puc. Jo, dobrý. Do vojdu ne. Já už ho slyším. Myslím. Tak kde je to, tyhle, tady je takový... Taková pitomá bouře. Tak můžeme jít do něj. No tak jo, no. Rozhodně. Ježiš, až tam. No to je... Vidíš, přes celou mapu jsme museli utíkat, jo. Tak pojď. Tak chvilku a nevytahuj to. Teď. A to jsou ty orby. Bacha na jeho odsaz, jo. Tak. Sugarde, zas po mně. Jo. Koukal po tobě. Tam zdrháš, když mám boost. Ale proč? To snad ne, on mi bude dávat schválně vždycky nakladačku. Když se kutálet při tom ohni. Já ten orb snad nikdy nedostanu. Eparchant. Už nemáš, to už to vyplácal? Ne. Tam moc dlouho nemáš, protože ho rageuješ, že? Nezdrhej přede mnou. Jo. To se fakt daří, jo. Ještě koule do toho, ok. Stanu a už ležím, už mám 2 injekcí. Jo. Aj čogare, co to... No. To je dneska fakt, to je jak s tím GTAčkem. Ok, teďka se půjde na lokát a bude hotovo. Jeden stun. Že aspoň nehoď. Ne, zás. To už nestřílej.
Nejsem s tím spokojen vůbec. Je tady konec mapy, že jo, nebo ne? Tam se vypařil. Mám ho. Tak, aspoň, že ti to bouchlo. Takej se jak chceš. Jo, tak mě pust mi o to. To nestřílíš. A tak. To se mi nelíbí. Jednoho získám, ale až před hrobem. Ne, takhle ne. Zase tenhle. Takhle ne. Takhle ne, takhle ne. Okay, no já už tady půjdu asi. Už nejdeš. Tohle mu nemůžu darovat, jako ani náhodou. Jednou pojď. Poslat vážně. Asi to nechci. Tohle tam nech. Větší poškození.
Tak jo. Vidíš, to je zase nalevo. Jednou porodím ježky a budou mi říkat tati. Je tady. Musí kolem zadějt. Kudy zas běžíš? To prd... Už to šlo teďka vedle, nevím. Tak do háje už s tebou. Mi to tam dělá schválně. Pojď. Ty krása. Fakt jakože prdí. Tam zdrháš za oheň. Pojď, dělej. Tomu střílej do těch, pokud možná, no. O, mě ještě zažehne. Ty kryt. Obecně. Musí se zvednout. Nemůžeš. No tohle už nebylo do 2 minut, to štveře. Vždycky buď uteče, nebo mě schválně sundá.
Díky za spolupráci. Dobrá, vážení, já se s vámi rozloučím, dobrou noc. Jo, tak